Dobrý den. Dobrý den, milí přátelé, maminky, tatínkové, děti. Vidím tady také hodně prarodičů, kteří přišli se svými ratolestmi, aby podpořili to naše dnešní setkání. Naše setkání v nevůli s tím, jaký se vlastně chystá zákon a o jaké novele se stále diskutuje. Přišli jsme se setkat ti, kteří vlastně nesouhlasíme s tím, abychom nebyli my ti, kteří rozhodujeme o zdraví našich dětí. My ženy své děti nosíme ve svém lůně 9 měsíců, 9 měsíců se s nimi zžíváme a neumím si představit, že by byla nějaká maminka, která by chtěla hazardovat se zdravím svých dětí. Určitě každá maminka si přeje, aby její dítě bylo zdravé, šťastné a prožilo plnohodnotně svůj život. A samozřejmě v různých obdobích světového vývoje se setkáváme s různými názory vlády a ten dnešní je, domnívám se, že žijeme v době svobodné, že žijeme v takové době, kdy si můžeme dovolit říci, co cítíme, co vnímáme. A věřím tomu také, že v souvislosti s tím nás vyslyší ti, kteří pracují a rozhodují v Ministerstvu zdravotnictví za námi. A doufám a věřím, že ta dnešní prohlášení, která tady dnes zazní, pozitivně a zdárně ovlivní i tu tolik diskutovanou novou novelu. Já bych tady mezi námi ráda přivítala paní profesorku Annu Struneckou. Dobrý den. Dobré odpoledne. Paní profesorka, jak víte, mnozí je jedna z těch odvážných vědkyň, žen a profesorů, kteří veřejně hovoří a veřejně píší o tom, jaké důsledky očkování má na zdraví dětí. Mnoho let se paní profesorka věnuje tomuto výzkumu, každé své prohlášení dokládá vlastně důkazy jak z vědeckého výzkumu, tak vlastně i z výzkumu svých kolegů. Paní profesorko, já bych vám na začátek ráda dala slovo. Jak vnímáte tu dnešní demonstraci a co byste byla ráda, jak by ta dnešní demonstrace měla dopadnout? Dobré odpoledne vám všem. Já jsem si připravila nějakou svoji řeč na pozdější dobu, ale když jsem takhle vyzvaná, abych promluvila hned na začátku, tak především bych vás všechny chtěla přivítat, poděkovat za vaši odvahu, že jste sem přišli dát najevo, jak chcete hájit zájmy vašich dětí. My víme, že matky dovedou bojovat za práva svých dětí jako lvice, že otcové dokážou jít do největších soubojů jako ti praví rytíři, že také prarodiče, babičky a dědečkové hájí velmi moudře a často velmi kvalifikovaně zájmy svých vnoučat. Ale chci zdůraznit i potom ve svém povídání dalším, že naší přidanou a hlavní hodnotou je láska. Ta láska k našim dětem. A ráda bych vás proto vyzvala, aby ta naše dnešní demonstrace, i když máme mnohé námitky vůči tomu, jak s námi představitelé státu a zdravotnictví jednají, tak aby ta naše demonstrace vyzněla v atmosféře lásky, vzájemného přátelství a vzájemné prostě ochoty k jednání. Děkuji vám. Nemluvě o tom, milá paní profesorko, že mezi námi je spousta dětí, kteří jednoho dne zase budou ovlivňovat a rozhodovat o tom, jaká bude společnost jejich dětí, až oni vyrostou a vlastně přestože jsou malí, tak určitě možná ještě intenzivněji vnímají,
v jakém rozpoložení jsme my dospělí, kteří je ovlivňujeme a vlastně s čím se tady scházíme. A Aničko, já se domnívám, že vlastně jsou takové dva momenty, o kterých je tady dnes nutno diskutovat. A to je svoboda práva rozhodování o zdraví svých dětí. To je vlastně ten jeden bod důležitý, proč se tady scházíme. A to, ten další důležitý bod, o kterém budeme diskutovat již více, je vlastně očkování. Nakolik je nezdravé pro lidský život, nakolik třeba může být vůbec založení očkování pozitivní pro společnost. Budeme o tom hovořit později? No tak, Gábino, velmi přesně jste vypíchla ty dva důležité body, které máme všichni na paměti, ale prostě to jsou velmi obsažné body, o kterých bychom si mohli povídat celý víkend. Takže organizátoři se pokusili tu dnešní demonstraci, ale to už řekne paní Marta Vondráčková, co bude jejím námětem. Řada z toho, co jste řekla, nebo prostě analýza těchto problémů je v našich knížkách. No a mnozí vědí, že my jsme společně s Gabrielou vytvořili 12 takových edukativních videí, kde různé otázky tohoto typu probíráme. Děkuju a já už bych vám tedy ráda představila tu organizátorku dnešní demonstrace, paní Martu Vondráčkovou. Dobrý den, já vás tady vítám a moc vám děkuji, že jste přijeli, protože vím, že většina z vás, nebo mnoho z vás přijelo hodně zdaleka, strávilo několik hodin ve vlaku a s dopravou. Takže vám děkuju za podporu, protože je vidět, že když jde o dobrou věc, že jsme jako lidi schopní se spojit a že nás dokáže mít dost na to, aby jsme hájili svá práva. A já jsem celou tuhletu demonstraci zorganizovala hlavně proto, protože situace ve věci očkování se zdá být už neúnosná, ať u rodičů jako takových. To znamená, že nás rozdělují na dva tábory. A za druhé, výrok ústavního soudu je naprosto v rozporu s ústavou a s základní listinou práv a svobod. Já bych to teď zkrátila, protože tu máme zajímavé hosty, které bych ráda nechala mluvit dřív. Potom bych přečetla veřejné prohlášení, které je možné v petičním stánku podepsat, pokud s ním budete souhlasit, a odevzdáme ho odpoledne na ministerstvu zdravotnictví. V případě si pro něj přijde tisková mluvčí a případně ministr, uvidíme, jaké budeme mít štěstí. Takže já se s vámi loučím momentálně, děkuji ještě jednou, že jste přišli a já bych dala slovo někomu z hostů. No já bych teda ještě s dovolením pozvala vaši druhou část organizační, protože jste si to správně rozložili a jako dva hlavní organizátoři jste žena a muž, což je prostě dohromady síla, tak mi dovolte, abych přivítala také Antonína Marka, což je také organizátor dnešní akce spolu s Martou Vondráčkovou. Antonín Marek, který, jak jsem pochopila z této dvojice, je mluvčím, který hovoří na kamery, který hovoří na mikrofony a kterého také poprosím, aby se vyjádřil na začátek dnešní demonstraci. Dobrý den, já bych také rád přivítal všechny přítomné, poděkoval jim těm, kdo jeli zdaleka. Dokážeme si představit prostě tu oběť několik hodin ve vlaku či v autobuse. A mám tady připravený pro vás referát, který by trochu objasnil, proč vlastně jsme s mojí přítelkyní tuhletu demonstraci svolali. Jedná se o to, že rozhodnutí ústavního soudu, která padla dvě v poslední době, jsou v tak příkrém rozporu s listinou práv a svobod, že to bylo až překvapivé. A není možné dál přihlížet pošlapávání práv v této republice. Je potřeba prostě se semknout a říct dost, aby se nastavily mantinely legislativní v tak citlivé oblasti, jako je očkování těch nejmenších, naprosto transparentně a bezpečně. Není možné riskovat prostě zdraví dětí nějakými
nedostatečně kontrolovanými léčivy. V tuto chvíli bych se s vámi zatím rozloučil a předám slovo naší mluvčí, paní Filipy. Děkuji, jste mi teď oslavil za mluvčí, já jsem spíš tedy moderátor. To bych si nedovolila být vaší mluvčí, ale my tady během toho dnešního dne přivítáme spoustu hostů. Jsem také šťastná, že vítáme vlastně jednak vás a jednak naše hosty tady pod tou buditelskou sochou našeho velikána. Myslím si, že ani to není náhodou, že se setkáváme tady v jeho přítomnosti. A zároveň si uvědomuji, že i to, že se setkáváme před budovou ministerstva zdravotnictví, tak že to třeba bude mít velkou váhu a dopad na to naše dnešní setkání. Nevím, kolik z vás mělo možnost setkat se se článkem Eriky Hajkové. Mě ten článek oslovil v tom smyslu, že tady ve velké zkratce vlastně vysvětluje to, co se odehrává v tématice očkování, kdy po druhém rozhodnutí brněnského ústavního soudu bylo jasno, že dlouhá bitva o to, zda smíme zdraví svých dětí i své vlastní bránit proti farmaceutickému a zdravotnickému biznisu, se jako obvykle naklání k velkým penězům a odklání od občanských svobod a práv. Že při tom biznesu zdatně sekunduje státní instituce, která předstírá, že je zřízena proto, aby tato práva a svobody občanů bránila, je pro naši současnost zcela přízačné. Já bych s dovolením přizvala dalšího hosta, protože už tento úvod si myslím mělo tak trochu i politický nádech. A tak mi dovolte, abych mezi námi přivítala musím pana sociologa, politologa a politika Daniela Solise. Mohu poprosit, pane Solisi, jestli byste byl tak laskav a přišel k nám. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já si myslím, že vy budete tak laskav a osvětlíte nám celou tuto strategii, filozofii a to, co se vůbec odehrává v naší společnosti, jak je vůbec možné, že jsme vlastně předvedeni k tomu, že by stát chtěl rozhodovat o zdraví našich dětí, což se mi zdá zcela z pohledu matky neuvěřitelné. Děkuji za slovo. Ještě bych rád upřesnil, že nejsem sociolog, jsem politolog. Třeba budete už sociolog. Ne, děkuji. Já si stačím s politologií. Chtěl jsem tedy také navázat na váš bonmot o tom, že stojíme pod sochou buditele. Já jsem si všiml, že tam stojí vzkříšený národ, ale mám pocit, že tento národ se spíš nachází ve fázi nějaké eutanazie, protože nás otravují očkovacími látkami, které, jak známe, obsahují různé toxiny, neurotoxiny, další látky, které tedy vyvolávají velmi neblahé vedlejší účinky. Já jsem si ten rozbor radši napsal, protože je obsáhlejší a myslím si, že přináší jak některé známé věci, tak některé novinky, které navazují na tu aktualitu. Předem bych tedy popřál všem zúčastněným dobrý den, dámy a pánové, maminky a tatínkové, byli přátelé, kterým nejsou lhostejné životy a zdraví našich dětí, tak jako neutěšený stav lidských práv a občanských svobod v naší krásné, leč těžce zkoušené a polorozkradené zemi. Dodatečně přeji také všem přítomným ženám vše nejlepší k včerejšímu MDŽ. Počkejte, ale to se tady přikládáte ke svátku totalitnímu. A... Ne, já si myslím, že ženy, když mají svátek, tak se musí oslavovat. A to kdykoliv, třeba každý den. Jak říká paní profesorka, je to svátek mezinárodní a basta. Takže my děkujeme, my ženy děkujeme. A teď k věci, která není tak úplně veselá a nezaslouží si žádné oslavy. Dne 23. února se mezinárodním tiskem rozletěla zpráva o úmrtí batolete nakaženého spalničkami v Berlíně. Spalničky lze podle WHO léčit mimochodem vitaminem A, což potvrzují i četné vědecké studie. Nicméně mediální hysterie, která se přelévá včetně vesměs nesmyslné a dokola omílané výroky nejrůznějších politiků a politických orgánů na téma nutnosti důsledně dohlížet na proočkovanost populace,
nebude zcela náhodná. A taky, že není. Dne 26. až 27. ledna roku 2015 totiž hostila vláda Německé spolkové republiky taktéž v Berlíně Mezinárodní dárcovskou konferenci obskurní organizace založené Billem Gatesem zvané GAVI. Tato organizace má přesah na očkování, proto se jmenuje Global Alliance for Vaccination and Immunization. To znamená Globální aliance pro očkování a imunizaci. Vlády a soukromí dárci slíbili dát na očkování nejchudších dětí, to je zpráva z tisku, rekordních 7,5 miliardy dolarů, téměř 187 miliardy korun. Nejvíce do globálního vakcinačního programu vloží Británie a nadace Billa a Melindy Gatesových. Společně s předchozími příspěvky nyní tato aliance disponuje částkou 240 miliard korun. Není tajemstvím, že Bill Gates je veřejným protagonistou takzvaného neomalthusianismu. Pro ty, co neví, co je neomalthusianismus, tak to je snaha redukovat populaci světa z důvodu jejího jakéhosi tedy přelidnění. Samozřejmě Bill Gates a jeho spojenci mají na mysli tu chudou populaci, proto se zaměřují především na vakcinaci v zemích rozvojových, v zemích takzvaného třetího světa. Není od věci se v této souvislosti rozpomenout na skandál, kdy na Filipínách a nejen tam, i v Mexiku a v dalších zemích, byly v 90. letech za finanční podpory firmy Procter & Gamble pomocí očkování proti tetanu s přidaným lidským choriovým gonadotropínem sterilizovány ženy bez jejich vědomí, natož souhlasu. Je známo, že se podobné sterilizační očkovací operace uskutečnily i v dalších rozvojových zemích za plného vědomí a součinnosti tamních vlád. A to zmůjí, protože za chvilku přijde řeč na tom, do jaké míry je naše vláda součinná tady v té akci kolem očkování a kolem popírání našich občanských práv a svobod, které si myslím, že jsou podloženy navíc mezinárodním právem a ještě to rozvedu trochu. Takže nehledě na depopulační agendu, která ve své amorální praxi jen dokresluje dopady zločinného spolčení velkokapitálu s neřízenými politickými silami, jako je Evropská komise nebo v tomto případě Německý úřad spolkové kancléřky, se u očkování jedná o velmi výnosný obchod, který je, jak v zápětí uvidíme, silně na vzestupu. Oným vysoce lukrativním zbožím v tomto obchodě jsou naše děti. Podstatou tohoto nechutného obchodu je neoprávněná a vysoce amorální očkovací povinnost, kterou si stát na zakázku farmaceutické lobby zcela protiprávně vynucuje. Proč? Protože se jedná o obrovské peníze, dámy a pánové. Co říká Světová zdravotnická organizace o trhu s očkovacími látkami? Cituji. Asi 80% prodeje všech očkovacích látek pochází od 5 velkých nadnárodních koncernů. V roce 2012 měla tato pětka příjmy zhruba v korunách 540 miliard korun. 21,5 miliard dolarů. Existuje poměrně málo výrobců, pokračuje WHO, výrobců očkovacích látek, kteří splňují mezinárodní standardy kvality zavedené Světovou zdravotnickou organizací. Mnoho z jednotlivých trhů očkovacích látek představuje monopoly nebo oligopoly. A to buď podle produktů nebo podle zastoupení firem na trhu. Omezený počet dodavatelů očkovacích látek a výrobních kapacit vede ke křehké rovnováze mezi nabídkou a poptávkou na mnoho jednotlivých trzích očkovacích látek. Konstantní řízení a komunikace mezi účastníky trhu jsou nezbytně nutné pro zajištění dostatečného množství očkovacích látek pro každého kupujícího, uzavírá WHO. Proč to takhle rozebírám? Trh s očkovacími látkami je znám tím, že vykazuje takzvaně spektakulární růst oproti 5 až 7% růstu trhu s medikamenty se očkovací průmysl pyšní ročním růstem v řádech 10 až 15%. A to právě díky
této choulostivé rovnováze, která nutí státní aktéry spolupracovat se soukromým průmyslem farmaceutických firm, které očkovací látky dodávají. Ty údaje, které uvádíme, představují nárůst ze 125 miliard korun v roce 2000 na 600 miliard korun v roce 2013. To jsou velké peníze a stojí takzvaně za hřích. Aktuální prognózy trhu odhadují další růst globálního trhu na 100 miliard amerických dolarů do roku 2025, takže se máme ještě, dámy a pánové, na co těšit. Proto se vakcínám také v branži říká motor farmaceutického průmyslu a vytváří se takzvaný nový obchodní model partnerství státních a soukromých aktérů. Momentálně se vede již existujících více než 600 vakcín a vyvíjí nebo schvaluje se dalších 120 nových očkovacích látek. Aliance Světové banky a naší aliance Gavi Billa Gatese v roce 2010 načrtla podobný vývoj jako WHO, tedy Světová zdravotnická organizace, a odhaduje na nárůst zisku toho segmentu očkovacích látek od roku 2009 do roku 2016, což je příští rok, o více než 100%. Z 24 miliard dolarů na 56 miliard amerických dolarů. Globální trh s pediatrickými vakcínami letos dosáhne 23 miliard dolarů. Od roku 2005 do roku 2011 se podíl dětských vakcín na trhu zdvojnásobil. Hovoříme o globálním trhu. Já vás tím nechci unavovat, dámy a pánové, ale uvědomme si, koho máme proti sobě, kdo stojí proti nám a kdo spolupracuje se státními institucemi, které nám potom ukládají touto formou nějaká nařízení a upravují zákony, které samozřejmě nejsou ve prospěch nás a našich dětí, ale ve prospěch tohoto kapitálu, který jsem vám touto krátkou exkurzí do těch finančních údajů chtěl zprostředkovat. Člověk se ocitl v otevřené válce s nadnárodními korporacemi. Maximalizace zisku byla postavena nad jakékoliv etické principy a morální zábrany. Lidský život byl vydán v šanc chamtivosti a finančním výsledovkám ve výročních zprávách pěti nadnárodních akciových společností. Děkuji. Hazard s lidským zdravím a ruská ruleta s životy našich dětí jsou provozovány pouze ve prospěch mamonu. Takzvané objektivní důvody, proč prodávat jedovaté a nebezpečné očkovací látky a vnucovat je našim dětem i za cenu ohrožení jejich zdraví a jejich životů, se pak už snadno naleznou za pomoci apologetů z řad dobře placené takzvané odborné veřejnosti a různých správních, soudních a legislativních orgánů velmi pravděpodobně taktéž patřičně finančně zainteresovaných či podobně motivovaných. Nebudeme si přeci dělat iluze, že v této zemi někdo pracuje jen pro dobro nějaké věci, nezištně a poháněn dobrou vůlí a velmi slušným úřednickým platem. Jelikož se nacházíme v otevřené válce o holé přežití mravnosti, lidské důstojnosti a svébytnosti člověka, je v první řadě nutné, abychom si toto vůbec uvědomili. Je to válka, dámy a pánové, a vyhlásil nám ji náš stát. Místo by se stal benevolentním státem, rozhodl se pod vlivem lukrativních nabídek farmaceutické lobby být státem autoritářským a paternalistickým. Jak tomu zde bylo během komunistické totality? Nespoléhejme se tedy na zastání u jakýchkoliv institucí. Ústavní soud již ukázal, na čí straně stojí a podle jakých not hraje. Tak jako již několikrát a zcela nekompetentně
správní soud, no a naposledy také výbor pro zdravotnictví poslanecké sněmovny. Nejvyšší správní soud, myslím, a dostanu se za chvilku k tomu, co mám konkrétně na mysli, pokud k tomu ještě bude čas. Já vím, že můj čas se krátí a nechci vás tady samozřejmě nudit a brát také dalším řečníkům příležitost k vám promluvit. Takže zrychlím trochu, a abych to dovedl ke zdárnému konci. Chtěl jsem jen říct, že v této válce se občan nachází úplně sám proti celé státní mašinerii, která je poháněna zájmy a úlitbami nadnárodních farmaceutických korporací. Občané budou proto donuceni postavit se proti této amorální zrůdnosti státního aparátu a vzepřít se všemi dostupnými prostředky manipulací soukromých finančních zájmů, převlečených mazaně a rafinovaně za ochranu veřejného zdraví. Vyzbrojeni jsme vyššími právními normami a odhodláním bránit zdraví a životy nás a našich dětí. Tak jako bránit poslední zbytky práva a svobody, které nám zbývají a nebyly nám ještě odňaty lidmi, kteří nás, občany, mají zastupovat na základě mandátu vzešlého z voleb a na základě slibu na svou čest, že svůj mandát budou vykonávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Já musím rychle pokračovat, to necháme na potom vaši podporu, za kterou jsem velmi vděčný. Chtěl jsem ještě dodat, že zatím je zcela zřejmé, koho zájmy zde naši legislativci a relevantní státní aparát zastupují. Zájmy rodičů a občanů to zcela zjevně nejsou. Příkladem budiž často zmiňovaná a někdy vražedná kalmetizace. Nechci samozřejmě odebírat odborníků k tomu to tématu slova, ale jak víme, kalmetizace byla zrušena v roce 2009, vzhledem k tomu, že jedinci s imunodeficiencí na toho zemřeli, jednalo se asi o 5 případů konkrétně. Takže vidíme, že i zde bylo prováděno očkování non lege artis, přestože tehdy tvrdili, že je všechno naprosto v pořádku. Odepírat lidem svobodnou volbu a informovaný souhlas se zdravotními zákroky, které mohou znamenat smrt a často ji i znamenají, je zavrženíhodné a neakceptovatelně amorální. Je to v přímém rozporu s hodnotami demokracie a republiky. Naopak je to příznak totality a řekl bych, že i fašismu, který se plíživě vkrádá do kuloáru moci v naší zemi a je předzvěstí konce všech snů a všech nadějí, které zde po roce 1989 ožily. Uzavřel bych to tím, že my, lidé této země, si toto nenecháme líbit. Nebudeme akceptovat, že naše životy a míru naší svobody bude určovat účetnictví nadnárodního farmaceutického průmyslu a zvůle státních orgánů infiltrovaných a opanovaných farmaceutickou lobby. Hloupě a krátkozrace si takto stát znepřátelil další významný segment občanů, voličů a daňových poplatníků, mladé rodiny s dětmi. To něco vypovídá o státotvornosti a schopnosti rozumně vládnout současné vládní garnitury. Výroky soudu něco vypovídají o stavu justice v této zemi a legislativní práce parlamentu vypovídá o schopnostech zákonodárců stát na straně lidu, který si je zvolil a od kterého de jure vychází všechna státní moc, protože lid je zdrojem veškeré státní moci. Tento druhý článek naší ústavy následuje článek první, který zní: Česká republika je právní stát založený na úctě k právům a svobodám člověka a občana. Česká republika dodržuje závazky, které pro ni vyplývají z mezinárodního práva, jak se ale ukazuje, není to bohužel pravda. A další část bych si tedy nechal na později, protože je tady fronta dalších řečníků a budu, pokud bude příležitost, hovořit o tom, jakým způsobem Česká republika prostřednictvím tohoto zákonu o ochraně veřejného zdraví a výroku Nejvyššího správního soudu porušuje mezinárodní právní normy, které jsou ratifikovány českým parlamentem v této zemi. Jedná se konkrétně
o úmluvu o etice v biomedicíně, takzvanou úmluvy z Ověda. Zatím vám děkuji za vaši trpělivost se mnou a vaši pozornost. Dámy a pánové, hezké odpoledne. Politolog a politik Daniel Solis. Děkujeme, Danieli. Vy jste se tady dotkal případu dětí. My tady dneska budeme mít také rodiče, kteří budou hovořit o svých zkušenostech s očkováním, bohužel zkušenostech neblahých. Já bych než pozvu paní profesorku Struneckou s dovolením také ráda přečetla již otištěný případ Jonáška. Já ani moje manželka doktorům z Hradce těžce dokážeme odpustit smrt našeho syna. My jsme nezapomněli, Jonášek byl těžce nemocný a možná by své těžké nemoci podlehl později. Nicméně nás ujišťovali, že očkování je bezpečné a nemůže se nic stát. Při váhání nad očkováním našeho syna jsme jako rodiče vypadali nerozumní, že vůbec neočkování zvažujeme. Po podané vakcíně Prevenar hned po 4 hodinách vznikly první závažné zdravotní komplikace, které doktoři podcenili. Hned po očkování se zdravotní stav Jonáška rapidně zhoršil, každý den těžké dušení a selhávání plic. Přibližně po týdnu pro Jonášku v těžký zdravotní stav uspán a následně po 2 týdnech zemřel. Já ani moje žena si už navždy neodpustíme, že jsme svého syna nechali zaočkovat a s tím to musíme žít. Bohužel samozřejmě při tomto setkání nebudou jenom chvíle radosti a pro úsměv, budou to i tyto těžké případy, o kterých ale také velmi často píše a poukazuje na ně paní profesorka Strunecká, paní profesorka, která napsala knihy, jako je Doba jedová, 1, 2, knihy o očkování, jak přežít dobu jedovou. A myslím si, že si opravdu zaslouží velké poděkování nás všech, co se týče očkování, jakou velkou osvětu a možnost dává nám rodičům, nám, kteří nejsme schopni v tak velké šíři vlastně pochopit celý systém očkování jednotlivých vakcín a vlastně nám jednak ve formě knih, jednak ve formě videí dává možnost pochopit a jak si prostoupit do tohoto tématu. Paní profesorka Anička Strunecká. Já jsem chtěla zarazit na slova chvály a děkuji za pozvání organizátorům této spontánně vzniklé demonstrace a považovala jsem za svoji povinnost tady pronést pár slov. Takže milé přítelkyně, milí přátelé, myslím, že vás tak můžu oslovit, protože o sobě víme už celou řadu let. Známe svoje názory, vy znáte moje články, knížky, videa. Já znám vaše reakce i vaše každodenní problémy. Je zde také mnoho našich přátel z řad publicistů a z médií. Měla jsem příležitost mnohokrát se přesvědčit, že mnozí rodiče, kterým záleží na zdravém vývoji jejich dětí, mají mnohdy tak hluboké znalosti o vakcínách a očkování, jaké se neučí ani na lékařské fakultě. Ano. Bohužel ti, kteří o vakcínách dnes rozhodují, se o nich ve školách možná neučili a patrně ještě k tomu postrádají zdravý rozum a logiku. Jak jinak by mohli zakázat pobyty 3- až 6-letých neočkovaných dětí v kolektivních zařízeních, aby posléze tyto děti povinně vstoupily do první třídy a pobývaly v kolektivu svých vrstevníků několik hodin denně dalších 9 let. Patrně ani nedomysleli, nebo možná nevědí, že i neočkované děti mají povinnou předškolní přípravu. A velectění soudci ústavního soudu oznamují veřejnosti, že prý to je v pořádku a v souladu s ústavou. A těm, kterým 2 neočkované děti mezi 18 očkovanými nevadí, hrozí poslanci pokutou až 500 000 korun. Navrhuji vám, abychom tady kolektivně zkusili udělit malou lekci zdravého rozumu. Když to budete opakovat po mně pěkně nahlas,
Třeba to uslyší i na ministerstvu zdravotnictví a zapamatují si to. Takže já vám řeknu jednu větu, pak ji budou opakovat všichni. Takže pokud očkování funguje, očkované děti se neočkovaných bát nemusí. Pokud očkování funguje, všichni očkované děti se neočkovaný bát nemusí. Za druhé, pokud očkování nefunguje, na očkování neočkovaných dětí se nic nezmění. Hezky, hezky po mně, milé děti. Pokud očkování nefunguje, na očkování neočkovaných dětí se nic nezmění. Žádné očkování totiž nezajišťuje 100% odolnost vůči nákaze. Ani kdybychom naočkovali všechny dosud neočkované děti, nemáme záruku, že je očkování ochrání. Bohužel to se ukazuje v případě černého kašle, kdy používané vakcíny zjevně nefungují a v řadě zemí se objevují epidemie přesto, že většina dětí je očkovaných. Tak například v kalifornské epidemii černého kašle z roku 2010 bylo až 90% těch, kteří onemocněli, proti černému kašli očkováno. V Izraeli vypukla epidemie v centru, kde bylo očkováno 88% dětí. A tam prokázali, že bacilonosiči byly právě děti očkované. Také viry spalniček šíří očkované děti a jsou to kmeny z vakcín. O tom svědčí v poslední době veliké vědecké studie. Samozřejmě, že epidemie se svádí na děti neočkované a jejich rodiče. Bylo by to směšné, kdyby to nebyla pravda a kdyby to nemělo tak smutné důsledky pro život rodin i celé společnosti. V rozhodování zákonodárců je vidět nejenom nedostatek znalostí, rozumu a logiky, ale i naprostá absence zájmu o společenské důsledky těchto rozhodování. Je to o zastrašování pedagogů, organizátorů volného času našich dětí, o zastrašování lékařů a o nalomení důvěry mezi lékaři a rodiči. O vytvoření bariéry, kdy jeden bude podezírat druhého, vytvoří se atmosféra strachu a udávání. Jak máme důvěřovat lékaři, kterému hrozí pokuta do výše 2 milionů korun za to, že neohlásí rodiče, kteří odmítají schéma povinného očkování a požadují individuální očkovací plán? No, může se zdát, že se blízká na časy. Předseda České vakcinologické společnosti profesor Roman Prymula a její vědecký sekretář profesor Roman Chlíbek na vakcinologických dnech uváděli důvody, proč neočkovat proti pneumokoku. Profesor Chlíbek zase před lety slíbil, že v budoucnu bude očkování dětí u nás dobrovolné a bude záležet na dohodě mezi lékaři a rodiči. Docent Rastislav Maďar, vedoucí lékař očkovacího centra Avenir, mimochodem, které po rozhodnutí ministra Julínka se stalo soukromým dovozcem vakcín do České republiky, tak pan docent Rastislav Maďar v rozhlasové diskusi s doktorkou Elekovou 5. března řekl, že možnost individuálního očkovacího kalendáře přece existuje již v současné době a je vinou rodičů, že ji důsledně nevyužívají. Nebo také oznámil, že z ekonomických důvodů se zvažuje změna očkovacího schématu hexavakcíny ze 3+1 na 2+1 a dokonce přiznal, že vakcíny proti černému kašli nefungují. Na pořad dnes se dostávají i nežádoucí účinky vakcín, které zastánci direktivního povinného očkování do jisté míry posměšně bagatelizují. Nemají prý o nich dostatek důkazů a ani úmrtí kojence 4 hodiny po očkování nebylo podle nich způsobeno očkováním,
stejně jako mnozí z vás mají zkušenost, že neusnávají ani dlouhodobá a chronická poškození dětí. Já proto neustále zdůrazňuji, že neutěšitelný pláč čerstvě očkovaného kojence, trvající dlouhé hodiny až dny, který výrobci vakcín eufemicky nazývají, že to je neobvyklý pláč, rozhodně nepatří jenom k lehkým a zanedbatelným nežádoucím účinkům. Je to projev otoku a zánětu mozku. A jestli dítě musí překonat v době intenzivního rozvoje mozku přinejmenším 6 takových epizod, nemusí to projít bez následků. Příbalový leták hexavakciny uvádí neobvyklý pláč nejméně u 1 z 10 očkovaných. Je možné, že s ním máte svoje zkušenosti a já vás vyzývám, abyste takové reakce hlásili na SÚKL sami, když váš pediatr váhá nad tím, zda se vůbec o nějaký nežádoucí účinek jedná, když vůbec pláč vašeho dítěte nepovažuje za nějaký signál a důrazně požadujte jejich zapsání do zdravotní dokumentace. Jsem si jistá, že účastníci této demonstrace a mnozí rodiče chtějí hledat s lékaři společně nejlepší postupy pro udržení zdraví svých dětí a jsou ochotni akceptovat odbornost lékaře, pokud se o jeho kvalifikovanosti a nestrannosti přesvědčí. Bohužel se setkáváme i s tím, že někteří zodpovědní představitelé medicíny nám o očkování vědomě lžou. Žádná vakcína proti chřipce v žádné zemi na světě neměla 70-9% účinnost, jak nám všude prohlašují a píší. Vakcíny proti HPV podávané zdarma 13-letým dívkám nemají 93% účinnost proti všem kmenům a dosud nikdo neprokázal, že jejich benefity budou větší než jejich nežádoucí účinky. Naše děti i seniori se někdy nevědomně stávají pokusnými subjekty při testování nových vakcín. Je jasné, že změna musí přijít zdola. V uplynulých 2 týdnech a dnes se pokoušíme na očích široké veřejnosti udělat první kroky. Naší silou je vědění a informovanost, ale přidanou hodnotou rodičů, prarodičů a blízkých je láska. Láska k dětem. Láska je nejmocnější silou ve vesmíru. A my s Gábinou i na jejich představeních rádi zdůrazňujeme, že láska mateřská je jejím nejčistším a nejsilnějším projevem. Prosím, pokusme se tuto lásku pociťovat nejenom k našim malým a bezbraným. Pokusme se ji pociťovat i k těm, kteří o nás a našich dětech rozhodují. Všichni jsme na jedné lodi. Na vlnách naší lásky si třeba uvědomí, že rodiče v Česku nejsou nekompetentní a nevědomí tvorové, kterým je třeba striktně přikazovat. Nejsme zemí třetího světa a ochranu svých dětí za kooperativní podpory státu a lékařů dokážeme zvládnout stejně jako naši sousedé v západní Evropě. Neradi bychom se dožili toho, aby nás naše děti jednou museli obviňovat nebo dokonce žalovat a domáhat se náhrady za to, že jsme nehájili jejich zájmy. Děkuji. To byla slova paní profesorky Anny Strunecké. Já bych také jejími slovy ráda poděkovala poslancům a poslankyním parlamentu, zejména Janu Farskému, Nině Novákové, Soně Markové, ústavní soudkyni Kateřině Šimáčkové a paní ombudsmance Aně Šabatové, kteří jsou ochotni rodičům naslouchat a kterým záleží na zdravém vývoji dětí, ale i
na vývoj demokracie v našem státě. A v tuto chvíli já bych vás ráda poprosila, i když to teď bude znít z tohoto postu trošku neorganizovaně, ale organizátoři dnešní akce potřebují zhruba za 20 minut odevzdat na ministerstvo zdravotnictví vlastně podpisový záznamu o tom, že jsme tady byli, že jsme tady souzněli s tou dnešní akcí. A já vás teda poprosím, ti, kteří jste se ještě nepodepsali a chcete se podepsat, že jste tady dnes byli, že podporujete vlastně myšlenky tohoto dnešního setkání, tak tamhle v tom bílém stánku. Já jsem i poprosila organizátory o to, vzhledem k tomu, že na to mají teď v tuto chvíli už takto omezený čas, aby teda vzali těch listin více a šli i mezi vás, aby to nebylo jenom s jednou listinou a s jednou tuškou, tak tedy, když dovolíte od tohoto mikrofonu, organizátoři, vemte více listin, vemte více tušek a pojďte mezi nás, abychom mohli se podepisovat naraz. A pokud já vím, tak texty připravované, tiskové zprávy a text toho prohlášení pro ministerstvo zdravotnictví, který tady podepisujeme, je naxeruxovaný v podobě letáku, se kterým počítali organizátoři pro každého z vás. Takže to, co podepisujete a to, co chceme, aby šlo do tisku, si tam můžete všichni vyzvednout a potom v diskusi můžete vznést svoje připomínky. Jenom abyste byli vědomi toho, co se vlastně v tomto prohlášení podepisuje a o čem se v něm hovoří, tak se vlastně hovoří o návrhu pro spolehlivé převzetí odpovědnosti státu za nežádoucí účinky očkování. Je třeba tyto účinky jasně definovat a zveřejnit dle příbalových letáků a údajů ve světové literatuře a zodpovědně rozšířit výjimky z povinného očkování. Za druhé, zavedení možnosti svobodné volby alternativního individuálního očkování, které umožní odlišné termíny vakcinace i volbu jiné vakcíny hrazené státem. Za třetí, zrušení zákazu přijímat neočkované děti do kolektivu. Je to nepřiměřené opatření a nemá základ v kvalifikované argumentaci. Za čtvrté, zrušení ohlašovací povinnosti lékaře a zrušení povinnosti očkovat, důsledné dodržování informovaného souhlasu. Za páté, zrušení navrhovaných finančních sankcí. Za šesté, akceptování rodiče jako právoplatného partnera, nositele zodpovědnosti za zdraví svých dětí. Za sedmé, uplatnění přísné kontroly nad vakcinologií a dovozci vakcín a dohled nad jejich vazbou s farmaceutickou firmou pro vyloučení střetu zájmu. Tyto požadavky podporují jak účastníci demonstrace konané dne 9.3., tak podpisy více než 14 000 občanů pod peticí proti represivnímu přístupu státu v otázce očkování. A já bych vlastně na toto číslo těch 14 000 podpisů pod peticí ráda mezi námi přivítala organizátorku právě této petice, paní Martinu Suchánkovou z Rozália. Jestli by byla tak laskavá a přišla sem k nám, k mikrofonu, a o této petici, kterou vlastně vytvořili, kterou nám dávají možnost podepsat, také pohovořila. Vidíte to, už přicházíte a už máte souhlas tady našich posluchačů s tím, jak jste se do toho krásně pustili v Rozálu. Dobrý den. Vy určitě budete vidět ještě možná konkrétnější čísla a vůbec, jak se teďka petice, v jakém stavu se nachází. Dobrý den, já bych sem vlastně chtěla i tady moc poděkovat za podporu petice, která, když já jsem odcházela, měla už přes 15 000 podpisů, což si myslím, že za 3 neděle je velmi krásné číslo a je znát, jak je téma očkování a povinného očkování velmi ožehavé a čím dál tím více lidí o tom přemýšlí. Já bych sem tady vlastně jenom krátce promluvila, protože naše sdružení už více jak 8 let podporuje rodiče, aby oni sami se mohli rozhodnout, aby věděli, že to mohou udělat, a upozorňuje na tu neblahou situaci, která vlastně v České republice je. A vlastně co my vnímáme jako nejpalčivější a nejbolestnější je, že vlastně to, pro koho má očkování být, což jsou děti,
jsou vlastně na konci celého toho řetězu, celé té mašinérie vlastně toho povinného očkování. Protože vlastně najednou zjistíte, že v celém tom striktním systému je nejdůležitější, aby byl v pořádku dodržen očkovací kalendář, aby lékař dostal své očkovací povinnosti, aby byla co nejvyšší proočkovanost, aby do školy, do školky, do školy chodili proočkované děti. A vlastně ten individuální jednotlivý přístup k tomu dítěti, který je úplně zásadní, je vlastně až úplně na okraji zájmu. Jo, a já bych sem vlastně viděla jako největší bolest toho, že málo vlastně ví lékaři a málo se mluví o tom, pořád se mluví o očkování, ale vlastně co je důležité, co je to bezpečné očkování. A na to bezpečné očkování je vlastně hrozně málo prostoru. Málo se sleduje to, jestli je opravdu dítě zdravé, jestli je ve vhodném zdravotním stavu, jaké byly reakce na to očkování. A to si myslím, že právě ten striktní systém tomu nedává vůbec prostor. Nemůže přece být dobrá komunikace mezi lékařem a rodiči, když rodiče dobře ví, že ten lékař musí to tak dělat. V zákoně to, co třeba je i v té petici, je, že vlastně my navrhujeme, aby v zákoně nebylo, že lékař musí povinně dítě naočkovat. Lékař by měl povinně očkování nabídnout a pak by měl o tom mluvit s rodiči a vlastně hledat ty možnosti, jaké jsou, ale jestliže lékař musí naočkovat, tak přece každému rodiči, který trochu přemýšlí, jasný, že ten doktor ani nemůže nabízet jiný vakcíny a pojďte, posuneme to, kdyby to byl vlastně jeho názor. Takže já si myslím, že vlastně to povinné očkování vlastně dělá ten neblahý stav toho zakonzervování se v tom jednom striktním přístupu. A já bych tady vlastně hlavně vás všechny chtěla podpořit v tom, že my jsme zodpovědní za zdraví našich dětí a proto rodiče mají rozhodovací právo o dítěti ve všech směrech, i ve směrech zdravotní péče, i ve směrech očkování. Můžou to dělat rodiče na západ od nás, prostě ve všech vyspělých demokraciích. My bychom se k ním chtěli taky rovnat, tak ať se k ním můžeme rovnat i přístupem k očkování. Nemyslím si, že rodiče by u nás byli méně zodpovědní. A teď mě to vypadlo. A jenom bych chtěla říct, že právě to, že ten systém nikdy nevidí jedince, systém vidí jenom nějaký způsob, jak to provádět. A to je právě ta nezastupitelná role rodičů. Protože ty rodiče nejlíp znají své dítě, v jakém stavu to dítě je, jak snášelo očkování, co mu vyhovuje, nevyhovuje. A právě lékaři by se měli rodičů ptát, jo, jak to dítě sneslo a pojďme, můžeme prostě to s vámi ve spolupráci vymyslet, jak by to šlo. Takže v tom já vidím vlastně neblahost toho systému, protože vlastně není tam vůbec prostor pro ty rodiče a jenom vlastně přikazuje, což vlastně nemůže pro to dítě jako jednotlivce, jako jednu bytost být nikdy v pořádku. Tak děkuju. Martina Suchánková z Rozália. Já bych za chvilku k nám pozvala pana senátora Václava Lásku a jenom předtím, jenom maličké ohlášení s dotazem, jestli už sem k nám dorazili manželé Pavlína a Jiří Chodurovi, kteří jste tady bezvadní, tak víme o vás a už brzy přijdete, když budete tak laskavi sem k nám. A já bych, děkuju. Já bych teda teď už pozvala sem k nám pana senátora s tak krásným jménem, které teda se musí dostávat asi za odměnu, když jde člověk na svět. Tak mi dovolte, abych přivítala pana Václava Lásku, senátora ze strany Zelených. Dobrý den. Dobrý den. Svý hrozně hezký, když vám každý říká dobrý den, pane Láska. Je to příjemný. Od vás to taky zní dobře. A maminka a mamince říkají paní Lásková. Říkají. A takže vlastně vy se ani nemůžete chovat jinak než v lásce.
nemůžu, protože s tímhletím příjmením si všichni pamatují, co jsem kdy udělal, takže se s tím špatně dělají lumpárny, protože se neschováte v dom. Takže neděláte žádný lumpárny? To byste věděla. Já teda musím, že jsem si všimla, i přestože nejsem příliš politicky zaměřený jedinec, ale všimla jsem si vás na všech jaksi billboardech a listinách, protože vaše jméno i váš výraz tváři je nezapomenutelný. A tak jsem moc ráda, že jste teda přišel i sem k nám. Věřím tomu, že podpořit toto dnešní setkání. Já vás možná poprosím, abyste si zvýšil ten mikrofon k vám, ať se nemusíte snižovat k mikrofonu, protože to prostě nemáte zapotřebí. Já jsem primárně přišel poslouchat, než mluvit, protože tohle je téma, které je pro mě ne úplně tak prošlapané, byť jsem otec od tří dětí a v rámci svých otcovských práv a povinností jsem se o tuhle věc zajímal, tak ale z pohledu samozřejmě zákonodárce je ta zodpovědnost daleko větší ve vztahu k zákonným normám, které se připravují nebo které se projednávají. Proto jsem primárně přišel poslouchat, proto, abych se mohl zodpovědně a správně rozhodnout. Já celou tu problematiku povinného očkování a sankcí vnímám možná trošičku z jiného pohledu, než jsem tady v některých proslovech, projevech slyšel. Pro mě zvolání o tom, že jsme ve válce s farmaceutickými společnostmi, je možná zbytečně silné téma. To jsme vraždí nám děti! Je strašně fajn přijít a zkusit říct něco, co úplně vám nekoresponduje, protože je to učení se dialogu. A přesně tak, když dovolíte, pánové, teďka má slovo pan Láska, tak já vás poprosím, abyste nechali hovořit jeho, děkuju moc, a potom třeba klidně se budete moc vyslovit i vy, děkuju. Ale je to fajn za vaši reakci, učíte mě i dialogu, učíte mě nebát se říkat i věci, které třeba vám se úplně na první dobrou nelíbí. Pro mě celá problematika povinného očkování je konflikt mezi osobní svobodou a požadavkem na nějaké obecné povinnosti ve společnosti, ve které žijeme. A tím, že se to týká to rozhodování osobní dětí, tak je to o to intenzivnější a o to silnější a o to víc chápu, kolik lidí sem přišlo, kolik lidí to zajímá. A platí, aby společnost fungovala, tak ty povinnosti, které jsou dávány, tak musí být přijatý ve shodě. Musí většina společnosti pro ně být. Musí se s nima vnitřně sotožnit. A tyhle ty shody nelze dosáhnout represí. Nelze ji dosáhnout sankcemi. Proto to, co já už mám teď v hlavě, a to, co možná si teď u vás trošku šplhnu, je, že ty sankce, tak jak jsou navržené v novele zákona, jsou nesmyslné, protože nepovedou k vzájemnému pochopení, nepovedou k tomu, aby naše společnost fungovala. Ta společnost bude fungovat ve chvíli, kdy povinnosti, které budeme mít dané zákonem, přijmeme ve shodě všichni. Proto je tu prostor pro dialog, proto je tu prostor pro skutečnou odbornou veřejnost, pro diskuzi a já doufám, že z toho vznikne opravdu přijatelný kompromis mezi základním a nespochybnitelným požadavkem na osobní svobodu a mezi povinnostmi, které nám třeba uloží zákon. A já jsem tu proto, abych mohl přispět k téhleté shodě, proto jsem vás přišel poslouchat, proto chci jako zákonodárce, když přispiju nebo když budu projít, ať už proti nějaké povinnosti nebo pro nějakou povinnost, tak to chci udělat s maximálně čistým svědomím, že je to na základě shody veškeré společnosti. Já vím, že jste dneska slyšeli daleko radikálnější proslovy a že se vám líbily, ale doufám, že jsem vás tedy nesklamal ani touhletou svojí drobnou úvahou. Děkuju za vaše pozornost. Výsledkem má být co? Chceme tuhletu citlivou úpravu mít vyřešenou tak, jak chceme, jak chce každý z vás, anebo si ji máme nakázat od Evropské unie? Napřed, nechme lidi zvolit. A pak teprve něco můžeme zkoušet, vymýšlet. Ale ve chvíli, kdy si to necháme zvolit lidmi, tak pak už nepotřebujeme dobrozdání od Evropské unie. Ne lidmi,
Evropská unie nenařizuje povinné očkování, proč ho máme? Jo, ale já bych akcentoval rozhodnutí českých lidí, vás, českých rodičů, v českém prostředí s českými lékaři. Zrovna tohleto je situace, kde jako, proč volat Evropskou unii, aby nám nařídila něco? Nejsme schopni si dojít k dobrému kompromisu sami? Nejsme, protože vy říkáte, nejsme. Potřebujete odbornou veřejnost. Vy za nás mluvíte. Tak schválně. Kdo z vás se chce v této věci rozhodnout sám a kdo chce, aby mu to nařídila Evropská unie? Prosím, kdo chce nařízení od Evropské unie? Kdo z vás se chce rozhodnout sám? To je špatná otázka. Bylo to všelidové hlasování, nezlobte se. Ten pán totiž tam myslel jednu zásadní věc, kterou jste možná nepochopili. A to sice, že když teda v západní části Evropské unie je ten princip volný, jo, tak proč se my tady za každou cenu snažíme nějakým způsobem v tom očkování radikalizovat, rozumíte? Pojďme hledat kompromis v tom, že až vy všichni si budete prosazovat to, co chcete, tak máte krásný argument. Máte argument toho, jak to funguje v západních zemích Evropy. Pojďme použít tenhle ten argument k tomu, aby jsme si prosadili své. Opravdu, to, že si to necháme nařídit od Evropské unie jenom protože se nám to zrovna hodí, to mi přijde trošku laciné. Já teda s dovolením, pánové, bych tuhle tu mužskou energii a tohleto mužské... Můžeme o tom dát řeč? Potom. Tahle věta, že se odvoláváme na to, že to tak je v zemích západní Evropy, je ve všech tiskových prohlášeních, jo? Takže to je v pořádku, v tom se shodujeme a že jsou to nejenom vážený pane, že jsou to nejenom vytřeštěné matky, jak je tisk nazývá, tak ale i milující otcové. My ty otce zdůrazňujeme a bereme a jsme jim vděční za to, že vystupujeme. Já do jiných lidí nic nepíchám a nenařizuju. Tak to nedělají nás. To je celý. Rozumíme si. A to se musí začít. Neslyšíte úplně vzadu tyto diskuzi přední, nicméně myslím si, že tady není až tak velký rozpor. Já si myslím, že teda z mého úhlu pohledu jsem vděčná za to, že jste z hlediska senátorského vstoupil sem vlastně do té diskuze, ale vlastně tak, jak jsem to zavnímala velmi citlivě, jste sem vstoupil především jako otec svých tří dětí a rozhodně z vašich slov nejste jaksi v nesymbioze s tím dnešním setkáním, které tady máme. Samozřejmě, že kdyby to bylo tak snadné a mohli jsme se vykřičet a z toho byl výsledek, tak bychom to všichni udělali. Ale bohužel, jak si musí, ne bohužel, ale bohudík, v civilizované společnosti musí fungovat diskuze a ideální diskuze ne z hlavy, ale ze srdce, což je možná ještě lepší varianta. Je to přesně tak, když chcete něčeho dosáhnout, když chcete uložit nějakou povinnost všem, celé společnosti, tak máte dvě cesty. Buď to budete flastrovat, trestat, anebo budete vést diskuzi, která povede k vzájemné shodě. Já jsem tu proto, že si myslím, že správná cesta je pro tu diskuzi, která povede ke vzájemné shodě. To je všechno. Už to dnešní setkání vlastně vnímám jako jednu velkou diskuzi vlastně s těmi, kteří o tom tématu mohou něco říct, s těmi, kteří třeba sedí v budově ministerstva zdravotnictví a především s vámi a s vašimi dětmi, kteří sem přišli vlastně projevit svůj názor a vůbec touhu něco změnit. A tak mě dovolte, že já bych, teda pokud to cítíte, že už bych sem to naše povídání uzavřela. Ano. Já bych vám moc ráda poděkovala. Vy jste se tady trošičku stal terčem, jako že jste představitel prostě toho hanlivého státu, který prostě nás neposlouchá. Nicméně, jako já vás obdivuju, že to tak hezky ustáváte a prostě jako v každé společnosti jsou ti, kteří netvoří jenom to příjemné, ale jsou i ti, kteří prostě bojují za dobro nás všech a tam si myslím, že patříte i vy, protože jak jste řekl na začátku, jako láska byste si prostě nedovolil dělat něco, za co byste se pak musel stydět. Jo a jak znovu opakuju, já jsem tu právě proto, že chci poslouchat a až budu mávat tlapičkou v tom senátu, tak chci vidět, proč to dělám a že jsem s váma v souzení. To je všechno, o nic víc tu nejde. Děkujeme.
a chci vám poděkovat za tuhle tu lekci, kterou jste mě vystavili. Myslím si, že to pomůže k mému osobnostnímu růstu a že třeba budu i odvážnější ve vystupování v Senátu, kde taky občas slyším pokřikování z lavic, když mluvím. Děkuji. No tak vy už jste na to zvykli. Tak děkuji moc. Děkuji pan Václav Láska, senátor ze strany Zelených. A já už bych teda teď zase na vyváženou pozvala manžele Pavlínu a Jiří Chodurovi s jejich synkem, kteří nám právě přišli povyprávět svůj příběh, bohužel s neblahým dopadem očkování jejich syna. Tak jestli můžu poprosit, pojďte sem k nám. Možná i pomůžeme, pánové, někdo? Pomůžeme s kočárkem nebo s vozíkem nahoru. Dobrý den, Pavlínko. Pavlína a Jiří Chodurovi, my vás tady všichni moc vítáme. S vašimi dětmi. Se jmenuje holčička, Pavlínko. Sofinka. Jako moje. A chlapec. No, tak to vytěší. A chlapec. Šimonek. Tak vy jste byli tak laskavi, že jste přišli sem k nám, abyste nám vlastně povyprávěli svůj příběh s vaším chlapcem a s očkováním, které mělo dopad na jeho zdraví. Tak můžu vás poprosit? Takže já vás všichni zdravím. Jsem ráda, že aspoň někdo mě dá celkem hodně. Takže náš syn Šimonek se narodil před 9 lety. Je jako naprosto zdravé miminko. Máme 12 týdnech. Jsme šli na první očkování, teďka ještě nebyla Hexa, dostal Engerix a Tetracetehyp. A vlastně na druhý den už začal rozazvat ručičkama v pravidelných intervalech. Na druhý den jsme jeli k pediatrovi, ten nás uklidnil s tím, že to jsou novorozenské křeče. A poslal nás domů, ať nestresujeme, jsme v klidu. Za 2 dny už vlastně mu škubali i nožičky, takže zároveň ručičky, nožičky a už to trvalo třeba i 5 minut. Takže potom po víkendu jsme jeli znova, už i s manželem, znova panovi doktorovi. S tím, že už teda jako chceme žádanku na neurologii, že se nám to nelíbí a že jako už máme strach. Takže nám neochotně teda žádanku vypsal. A my jsme teda jeli na tu neurologii, kde mu dělali EEG mozku, kde se ještě nic neukázalo, ještě žádná epileptická aktivita. A řekli, ať přijdeme za měsíc. Jenomže za měsíc to vlastně proběhly Vánoce, svátky a Šimonek se zmítal každý den v šílených záchvatech. Pardon. Takže po těch Vánocích jsme dojeli na tu neurologii, kde teda ukázal jeden ze svých šílených záchvatů a okamžitě ho odvezli na jibku. A vlastně na druhý den po CT mozku a po EEGčku nám oznámili, že se jedná o Westphal syndrom, což je nejtěžší forma dětské epilepsie. A že ať se připravíme na to, že bude postižený. Čemu jsme teda nevěřili, ale bohužel měli pravdu. A Šimonek je těžce postižený a vlastně neudělá kolem sebe vůbec nic. Neustále je v záchvatech, proti kterým jsme vyzkoušeli veškerou léčbu, teda aspoň takhle to naše zdravotnictví tvrdí, že už mu není pomoci. Takže zkoušíme samozřejmě různé alternativy, ale zatím bez úspěchu. Co je zajímavé na tom všem je, že vždycky, když jsme přišli na neurologii, ať to bylo v Ostravě nebo v Praze, tak první otázka při příjmu byla, jestli byl teďka někdy poslední dobou očkovaný. Tak tenkrát nám to ještě moc nenapovídalo, protože jsme měli internet, nebyli jsme moc znalí, co se týká očkování. A dneska už prostě víme, proč to tak bylo. My jsme potom změnili pediatra a naše nynější pediatrička a neuroložka jsou přesvědčeny o tom, že to je reakce po očkování. Takže budeme bojovat a i když teda zdraví nám už nikdo nevrátí Šimonkovi, tak aspoň budeme bojovat za to, aby druhé děti byly zdravé, aby se jim to nestalo. A prostě, aby jsme se mohli všichni svobodně rozhodnout, jestli očkovat nebo neočkovat. To je vlastně náš cíl a všech tady, co tady jsme. Děkuju. Já bych, jestli vám to nebude vadit, tak tady zůstaňte ještě s náma, já bych si potom s váma za chvilku povídala, ale teď už bych mezi námi přivítala. Já to teda takhle jako cítím na dálku, ale doufám, že to řeknu správně z ministerstva zdravotnictví zástupce, jestli byste byli tak laskavi a
pana ministra, jestli byste byli tak laskavi a přišli mezi k nám. Dobrý den. Minister zdravotnictví Svatopluk Němeček, je to tak. Děkujeme moc. Tak my si vážíme toho, že jste přišli navštívit tu dnešní demonstraci. Můžu se tedy zeptat na to, jak vnímáte to dnešní setkání a jaký postoj třeba v tuto chvíli k němu můžete zaujmout z vašeho postu, pane ministře? Dobrý den všem, vážené dámy, vážení pánové. Já to vnímám jako setkání lidí, kteří mají na očkování kritický názor. Na straně druhé, a já to respektuju, protože žijeme ve svobodné zemi a každý má právo vyjádřit svůj názor. Na straně druhé vám musím upřímně říct, že můj názor je jiný, že mám odlišný názor, že si myslím, že očkování je v pořádku a říkám to nejenom jako ministr. Já jsem myslel, že jsme přišli férově diskutovat, jestli chcete lidi s odlišným názorem vypískávat, je to samozřejmě, možné, ale říkám to jako otec dvou malých dětí, jako lékař, který obě své děti nechal bez jakýchkoliv obav očkovat. Nicméně na straně druhé říkám, že samozřejmě očkování jako každý lék má i své vedlejší účinky nežádoucí, ale přesto si myslím, že benefit, které očkování přináší, ty nežádoucí účinky výrazně převyšuje. Vzpomeňme si doby před 100-150 lety, kdy tady tisíce lidí a tisíce dětí umíralo. Tak já vidím, že vy nechcete diskutovat, vy chcete projevovat svůj názor a nedovolit jiný. Já to respektuju. Já vás dovolením na chvilku ještě poprosím, abychom přeci jenom využili toho, věřím tomu, že pro pana ministra nebylo úplně snadné navštívit toto setkání, které má jaksi svůj poměrně jednotný názor. Nicméně, pane ministře, domnívám se, že není náhodou vlastně, jak osud chtěl tomu, v jakém okamžiku jste se vlastně dostavil na toto místo, kdy nám vlastně manželé Chodurovi vyprávěli svůj příběh se svým chlapcem, kdy jim bylo potvrzeno neurologem i lékařem, že vlastně po očkování, a vy ho tady také vidíte, Šimonek je tady s náma, tak vlastně narozen zdravý chlapec po očkování skončil na invalidním vozíku. A rodiče jsou tak úžasní v tom, že prostě se sem přišli s námi podělit o svůj příběh, který my si tady vlastně vyprávíme jako příběh promítaný na plátně, ale oni ho žijí od rána do večera a budou ho žít až do konce svých dnů. Nezbývá jako rodič jiným rodičům vyslovit svůj hluboký soucit s tím, že jakékoliv dítě jakkoliv postiženo, protože si prostě dovedu představit, co rodiče prožívají, ať je to nemoc, ať je to úraz, ať je to cokoliv dalšího, a rozumím tomu, a pak jdou veškeré argumenty stranou a u člověka nastupují emoce a chápu to. Ale na druhé straně neznám a nejsem schopen teď komentovat jednotlivé případy, co bylo nebo nebylo příčinou. Každopádně tady chci říct jednu věc. Myslím si, že je oprávněný požadavek, když stát rozhoduje, a teď to potvrdil Ústavní soud, že je to tak v pořádku, o tom, že očkování je povinné. Jestli mi necháte dopovědět to B, když to stát takto požaduje, tak je na místě, aby zavedl odškodnění pro prokázané případy poškození. To je určitě na místě a my na tom budeme pracovat na ministerstvu zdravotnictví. Já vám přeju krásný jarní den, převezmu si od organizátorů vaše argumenty, vaši petici, prostuduji si to a přeju nám všem, abychom tahle témata mohli svobodně diskutovat a vyslovovat svůj názor. Děkuji a shledanou. Vyskáme! Milí přátelé, celkem všichni jasně vnímáme jasný postoj pana ministra, je to jeho postoj, jsme ve svobodné zemi. My jsme se na začátku, myslím, vzájemně dohodli na tom, že toto dnešní setkání bude míru milovné, především v tom smyslu, aby ty naše děti, které tady spolu s námi jsou, zavnímaly, že není třeba bojovat hřevem, urážkami, ale že je třeba bojovat zvnitřku, z toho našeho postoje,
A když ten postoj bude pevný, tak je také možnost možná změnit něco nejdříve u sebe jako jednotlivce, potom ve své rodině a potom v celé společnosti. A já bych po této velmi emoční návštěvě pana ministra, teda jste moc laskaví, že jste tady s námi zůstali. Myslím si, že to teda pro vás není vůbec snadné, obzvlášť poslouchat taková slova. Obdivuji vás, že jste nepoužili něco jiného. Jak to vnímáte, Pavlínko? No, vnímám to tak, že opět je to takové jako ano, jsou nežádoucí účinky, ale jsou nežádoucí účinky, ale my je stejně nebudeme uznávat a stejně vás nikdo neodškodní, tak to vidím já. A uvidíme za nějakou dobu, jak, protože se připravujeme na něco takového, prostě a podáme žalobu a budeme bojovat, aby když už teda takhle to dopadlo, tak ať můžeme dopřát co největší komfort v životě a nenecháme to tak. A myslím si, že tím budeme motivovat i další rodiče, co mají postižené děti a budeme prostě bojovat. Sofinko, neutíkej nám. Vy jste přijeli z Prahy? Ne, my jsme přijeli z Oder, je to městečko okres Novíčín, severní Morava. A když jste teda hovořili vlastně o neurologovi a o lékařích, kteří s vámi začali zaplať pambu spolupracovat v souznění, to znamená, že se vlastně odvolávají na to očkování. Jsou to zatím jenom slova, anebo jsou to slova, která vlastně, se kterými už můžete jít eventuálně k soudu, se kterými můžete dál pracovat, protože jsou potvrzena? No, obávám se, že i když nám to takhle řekli v ordinaci, tak ale písemně to nikdy nedají, protože se bojí o svoji práci. Tak asi jako každý tady v České republice. Já bych s dovolením ještě k nám přivedla paní profesorku Struneckou. Paní profesorko, protože vy vlastně v těch svých knihách a obzvlášť třeba v knihách o autismu, o epilepsii, právě hovoříte o důsledcích očkování k těmto nemocím. V dnešní společnosti, materiální společnosti, na to, na co si nesáhneme, tak to z hlediska tohoto nejsme schopni brát jako pravdu. Jakým způsobem si myslíte, nebo jak společnost bude pokračovat, aby bylo možné doložit, že vlastně tyto poškození jsou z hlediska očkování? No, protože těch očkování je čím dál víc. Není to jedno dítě, které všichni soucítíme s rodiči a tak dále, ale ve světě a zejména ve Spojených státech amerických už se jedná přímo o epidemie postižení dětí autismem, postižení dětí diabetem, alergiemi a dalšími nemocemi, které jsou v souladu s tím, jak nastupovalo zvýšené očkování v té společnosti. A existuje celá řada vědeckých studií, které se stále, bych řekla, s větší naléhavostí a s větší důrazností objevují. Takže prostě to nejde už umlčovat, to nejde říkat, že je to výmysl. A my jsme se s panem inženýrem Filo domluvili, že on na toto téma tady dnes také promluví. No. Dobře, děkuju. Tak my za malý okamžik pozveme pana inženýra Fila. My teda strašně moc poděkujeme vaší krásné návštěvě. Já myslím, že s velkým potleskem a podporou nás všech, Pavlínce a Jirkovi Chodurů, Šimonovi a Sofince. A hlavně bychom si moc přáli, abyste to prostě vybojovali, to, co si užijete. Děkujeme. Přejeme všem hlavně zdravé děti bez očkování. Tak já už bych teď poprosila, aby sem k nám přišel pan inženýr, již zmiňovaný, který přijel ze Žiliny, říkám to správně, ze Žiliny, abyste nás vlastně také podpořil svým povídáním na téma svobody očkování ze slovenského významu, ze slobody očkování. Děkuji za slovo. Já bych předem rád poděkoval organizátorům této demonstrace za to, že objednali tak hezké počasí. Taky bych rád odevzdal pozdravy
od spolubojovníků ze Slovenska. A já jsem si cestou ve vlaku připravil takový projev na dvě stránky, pak ho taky zavěsím na web. A zákon o zdravotních službách a podmínkách jejich poskytování a stejně tak úmluva Rady Evropy o lidských právech a biomedicíně zakotují povinnost poskytovatele zdravotní péče vyžádat si od pacienta nebo jeho zákonního zástupce, tedy nejčastěji rodiče, před samotným výkonem zdravotní péče informovaný souhlas. Tato povinnost se vztahuje i na očkování, a to i na povinné očkování. Jak ale můžete dát svůj informovaný souhlas s očkováním bez dostatečných, objektivních, vyvážených a pravdivých informací o nemocích, proti nímž se očkuje, a o vakcínách, jimiž se očkuje? Ministerstvo zdravotnictví České republiky, před nímž teď stojíme, hlavní hygienik České republiky, přední vakcinologové a jiní odborníci ve vysokých funkcích nám na naše dotazy odpovídají z pravidla jen naučenými frázemi, které jsou buď nepodložené, nebo hrubě zkreslené, popřípadě i prokazatelně lživé. Otevřeně, veřejně a do hloubky s námi diskutovat nechtějí, protože v takové diskusi by mohlo dojít k veřejnému odhalení pro ně nepříjemné pravdy o očkování. Jakýkoliv pokus o diskusi z naší strany pak skončí buď ignorancí, nebo emocionálně vypjatými obviněními, že jsme prý vrahové děti ohrožených infekčními nemocemi, že parazitujeme na kolektivní neboli stádní imunitě, nebo že jsme jen nevzdělaná lůza bez ohledu na naše poznatky či oficiální vzdělání. Když moci pánům scházejí argumenty, pouštějí se do osobních útoků proti každému, kdo klade nepříjemné otázky o očkování, nebo kdo na základě vlastních výzkumů či osobních zkušeností tvrdí, že očkování způsobuje u mnoha lidí těžká zdravotní postižení, nejednou i smrtelná. Nejste-li zdravotník, řeknou vám, že nemáte medicínské vzdělání, a tak tomu nerozumíte a nemáte do toho, co mluvit. Jste-li zdravotník, řeknou vám, že nemáte atestaci z epidemiologie nebo jiného oboru medicíny, jenž má přímý vztah k očkování. A jste-li zdravotník s atestací v příslušném oboru a přesto poukazujete na nebezpečnost anebo neúčinnost očkování, snaží se vás, když už nerovnou upálit, tak přinejmenším mediálně ukřižovat jako hanebného kacíře, a to na základě falešných obvinění, překroucení faktů a zcela vykonstruovaných lží. Ne jinak to bylo i v případě britského chirurga a gastroenterologa doktora Andrewa Wakefielda, s jímž jsem měl dělat rozhovor neboli interview na Slobodném vysílači. A doktor Wakefield se ve své jednoduché studii 12 dětí s poruchami duševního vývinu a zánětem střev pouze zmínil, že rodiče většiny z těchto dětí spojují mentální úpadek jejich dítěte s očkováním proti spalničkám, příušnicím a zarděnkám, tedy s takzvanou MMR vakcínou. Doktor Wakefield nekonstatoval ve svém článku z roku 1998 příčinou souvislost očkování s autismem, nýbrž vyzval k výzkumu, zdali je MMR vakcína skutečnou příčinou autismu, nebo s ním nijak nesouvisí. Tento článek byl stažen, respektive odvolán, Richardem Hortonem, šéfredaktorem časopisu Lancet, v němž byl článek zveřejněn. Následně proběhla v sdělovacích prostředcích jako větrná smršť masivní pomlouvačná kampaň, v níž byl doktor Wakefield křivě naštěn ze zavádění svých kolegů a z úmyslného podvodu pro potřeby právníků zastupujících děti, které se staly autisty krátce po očkování MMR vakcínou. Tato kampaň nese známky lstivé, důkladně promyšlené, zákeřné a celosvětové
synchronizované reklamní kampaně nadnárodního koncernu, což vůbec nevypadá na náhodu. Doktor Wakefieldovi byla pak odebrána licence na výkon lékařského povolání ve Velké Británii, a to kvůli údajně chybějícímu povolení etické komise na invazivní diagnostické testy zkoumaných dětských pacientů, ačkoliv tyto testy byly klinicky indikovány, a tedy nebylo potřeba žádat žádnou etickou komisi o svolení. Odebrání licence doktoru Wakefieldovi, přinejmenším oficiálně, nemělo vůbec nic do činění s očkováním a autismem a v příslušném přestupkovém řízení před britskou lékařskou komorou nebyl doktoru Wakefieldovi žádný podvod prokázán. Nestalo se tak ani později. Naopak, už před několika lety bylo dvěma nezávislými odborníky spolehlivě a nad jakoukoliv pochybnost prokázáno, že doktor Wakefield se žádného podvodu nedopustil, přesto však drtivá většina sdělovacích prostředků hlavního proudu, anglicky řečeno mainstreamu, a s nimi drtivá většina státních zdravotnických úředníků a předních propagátorů očkování pořád do kolečka dokola papouškuje, že očkování je bezpečné, účinné, rozhodně nespůsobuje autismus a že doktor Wakefield je bezpáteřní lhář a podvodník. Zeptáte-li se těchto pomlouvačů, četli-li zmiňovanou Wakefieldovou studii, dozvíte se, že nikdo z nich ji nečetl. Vůbec nikdo. Ani jeden. Taková je síla a takové jsou podklady, nebo spíš absence podkladů pro očkovací mediální propagandy, podporované jak výrobci vakcín, tak i státními úředníky a prodejnými experty. Je to pravda. Pravda o očkování a autismu či jiných vážných zdravotních problémech s očkování téměř nikoho z kompetentních nezajímá. Nemohou-li rigorózně vědecky prokázat, že očkování nespůsobuje autismus, což prokázat nemohou, protože ho způsobuje, tak zaútočí na posla zlých zpráv. Doktora Wakefielda obvinili z falšování výzkumu, aby tím prý pomohl autistickým dětem získat od státu odškodnění za očkováním způsobené trvalé poškození zdraví. A on sám, doktor Wakefield, se na tom jako znalec obžaloby prý měl nabalit, což není pravda. Ale i kdyby to pravda byla, do nebe volající konflikty zájmu na nejvyšších postech v České vakcinologické společnosti a dalších relevantních organizací, úřadů a výborů v Česku i na Slovensku, už najednou pomluvačům Wakefielda vůbec nevadí. Spolupráce s právníky očkováním poškozených dětí je smrtelný hřích, ale spolupráce s výrobci vakcín je v naprostém pořádku. Právě v této době probíhá vleklý spor mezi Českou lékařskou komorou a vůči očkování skeptickou doktorkou medicíny Ludmilou Elekovou. A prostřednictvím tohoto sporu se chce vakcinační lobby v Česku mstít doktorce Elekové stejně, jako se v Británii pomstila doktoru Wakefieldovi. Česká lékařská komora rozhodla, že mluvit negativně o očkování je postup non lege artis, to jest lékaři prý nemají dovoleno říct, ať už veřejně v médiích, nebo soukromně svým pacientům, nebo jejich rodičům, svůj pohled na očkování, odlišuje-li se jejich pohled od oficiální očkovací dogmatiky. Není to nic jiného, než nehorázné popření svobody slova, svobody názoru, svobody získávání a šíření informací.
Je to náhubek, který si mnozí z nás ještě živě pamatují z dob vedoucí úlohy nejmenované strany z totalitných dob před 25 lety. Nedovolme farmaceutickým korporacím a jejich poskokům ve státní správě šlapat po našich základních lidských právech a svobodách. Žádejme spravedlivé odškodnění pro všechny poškozené povinným očkováním. Žádejme podrobné a vědecky podložené informace o očkování a infekčních nemocích, nezávislé na očkovacím průmyslu a jeho přisluhovačích. Ptejme se nepříjemné a dotěrné otázky o očkování a nenechme se odbít, dokud nedostaneme pravdivé odpovědi na všechny naše otázky, tak, jak se nenechal odbít malý princ. Nedovolme sebe a svoje děti očkovat bez předchozího důkladného, pravdivého a vyváženého informování nejen o přínosech, ale i o rizicích očkování. Skoncujme s konflikty zájmu v České vakcinologické společnosti, Národní imunizační komisi, Ministerstvu zdravotnictva České republiky i v krajských hygienických stanicích. Zasaďme se o svobodu v očkování, o vědomé, informované, zodpovědné rozhodování o zdraví svém a zdraví našich dětí. Vždyť naše děti jsou naše budoucnost. Děkuji. Děkuji moc i za tu zdravici ze Slovenska. Jenom se zeptám, jak vnímáte postoj na Slovensku a náš, kde jsme na tom líp? A jak v čem? Myslím v tom, o čem se tady dnes vlastně celou dobu bavíme, o čem hovoříme. Například v Česku profesor Primula byl ochoten přiznat úmrtí následkem očkování. Na Slovensku se pořád tvrdí, že očkování žádná úmrtí nikdy nespůsobilo. A na druhé straně slovenské děti, i když jsou neočkované, mohou klidně i do obecné nebo městské školky a v zásadě to nevadí. Taky neočkujeme exa vakcínu 4x, ale je 3x. Takže v něčem jsme na tom líp, v něčem hůř. No teda teď, co jste vyjmenoval, tak ta šipka šla líp k vám teda. Tři oproti jednomu, co jste řekl. Možná, že kdybychom to zase dali nějakým způsobem dohromady, že by jsme konečně došli k moudrému rozhodnutí a to činit moudrá rozhodnutí ve prospěch zdraví našich dětí a ne ve prospěch lobby a financí a úspěchu těch, kteří vládnou naší zemi. Rozhodně. Tak já vám mnohokrát děkuju. Děkuju moc za to, že jste k nám přijel. Já taky děkuji za pozvání. Zažilený pan Marián, pan inženýr Marián Filo. Teď už, milí přátelé, bude poslední vystoupení před meetingem, které bude následovat s rukou organizátorů Marty Vondráčkové a Antonína Marka. A to poslední vystoupení bude z úst pana inženýra Rudolfa Vondřicha, který provozuje stránky Rozkvět a velmi napomáhá celému povědomí o celé problematice očkování. Mimo jiné také tady dnes vlastně přivezl knihy paní profesorky Strunecké, takže vy, kdo byste se chtěli opravdu více informovat o očkování, o konkrétních vakcínách, co způsobují, co obsahují, tak vřele tyto knihy doporučuji. Protože musím říci, že i já sama ze sebe jsem vlastně byla překvapena tím, když jsem doporučila v pediatrické klinice knihy paní profesorky, tak mě paní doktorka řekla, že ty knihy doma má, ale že kdyby tam byla opravdu pravda všechno to, co píše, takže už by nemohla sedět na svém místě a vlastně léčit děti a podávat jim vakcíny tak, jak je jí to přikázáno. Takže to povědomí o tom, o čem vlastně celé to očkování je, máme možnost vlastně v dnešní době už zaplať pánbu všichni vstřebat zcela plně. A teď už mi dovolte, abych předala poslední slovo přednášejícímu před meetingem panu inženýru Rudolfu Vondřichovi. Děkuji za slovo. Já jsem jeden z vás,
jsem děda, který má 3 vnučky. A jelikož jsem zjistil, že mladí rodičové nemají čas si shánět informace o problematice očkování, tak jsem to udělal pro ty moje 3 vnučky tak, že jsem 3 měsíce surfoval na internetu a všechny informace, které jsem shromáždil, aby se mohli odpovědně rozhodnout, jsem jim předložil ve formě zpravodaje, který jsem nazval Obchod se strachem rovná se očkování. Já bych při této příležitosti rád vzpomněl našeho genia Jana Amose Komenského a použil jeden z jeho citátů, kterým on říká: všichni na jednom velkém jevišti světa stojíme a cokoliv se tu koná, všech se týče. To znamená, máme do toho, co mluvit všichni. Vyznávám i indickou moudrost, která říká, že život je slavnost, na kterou jsme všichni pozváni a jen na nás záleží, jak každý okamžik prožijeme. K tomu zpravodaji, který naleznete na webové stránce rozkvět.cz, mohu říct, že informace, které jsem získal, mne i šokovaly. Díky tomu, že třeba existuje dokument, který podepsalo více jak 40 lékařů, zdravotních sester a vědců, neurologů, pediatrů a tak dále z Mezinárodní komise pro očkování se závěrem nenechte se očkovat. Tento dokument máte možnost si přečíst z odkazu v tom zpravodaji. Díky velkému zájmu, který vzbudil ten zpravodaj mezi nejbližšími rodiči mých přátel a dětí, je teda ten zpravodaj nyní k dispozici na webové stránce rozkvět.cz a cílem toho zpravodaje není navádět, jak se rozhodnout. Cílem je předložit informace objektivně získané i z nejpozdějších a současných lékařských výzkumů k tomu, aby každý z rodičů se mohl svobodně rozhodnout na základě těch informací podle svého rozhodnutí. Co jsem nenašel, a to si myslím, že bychom měli položit ministerstvu zdravotnictví otázky, na které jsem nenašel odpovědi. První otázka. Kde jsou k dispozici forenzní zákonné studie o účinnosti očkování? Já jsem je na internetu za 3 měsíce nenašel. Druhá otázka. Kde jsou studie o vedlejších účincích a nebezpečnosti očkování? Nenašel jsem. Kde jsou studie o souvztažnosti mezi imunitou a protilátkami? Budete se divit, našel jsem zdroj, který říká, že očkování imunitu nezvyšuje. Doporučují odborníci ve světě, že je lepší prodělat nemoci, které jsou dneska léčitelné, a získat imunitu na celý život, než si nechat vpravovat do organismu rtuť, hliník, formaldehyd a další chemické preparáty a tím dosáhnout poškození třeba i na celý život. Je to o tom, řada věcí, které jsem vám chtěl říct, byla řečena přede mnou, ale myslím si, co tu řečeno ještě nebylo, je otázka aktivního demokratického občanství. My si musíme přiznat to, že majitelem tohoto státu jsou občané, ne politici. Politika je věc veřejná a občané mají právo po jimi zvolených zastupitelích žádat, aby hájili jejich zájmy. Totiž oni jsou placeni z našich peněz.
je to otázka svědomí politiků. 25 let jsme byli svědkem toho, že volby je vynesly do vysokých rozhodovacích funkcí, ale odpovědnost za svá rozhodnutí nikdo za 25 let nepřevzal. Padlo to také to, že stát si vynucuje určité věci, dává je občanům jako povinné, ale nepřebírá následky za svá doporučení anebo povinnosti. Dostali jsme se do stavu, který, když se podíváme do historie, byl před rokem 1781. V roce 1781 Josef II. Vydal toleranční patent, kterým nekatolíkům přiznal základní lidská práva a občanské svobody. Dokumenty z té budovy za námi nás vrací do středověku před rok 1781. Myslím si, že to si nemusíme nechat líbit. Pravda je ta, že i mezi poslanci zaplať pánbu se našli tři osvícení, které zajímal názor druhé strany. S paní doktorkou Struneckou jsme byli minulé úterý pozváni do parlamentu, kde proběhly dva semináře a mohu jmenovitě zmínit magistra Farského a magistru Ninu Novákovou, kteří pořádali seminář dopoledne a odpoledne ten seminář byl pod záštitou Soni Markové z KSČM. Pravda je, že pan hlavní hygienik se omluvil. Byl zbabělý, protože se nechtěl zúčastnit veřejné diskuze, kde v tom auditoriu byla řada maminek poškozených dětí. Na můj dotaz, jak ještě dlouho bude pokračovat vrchnostenský postoj ministerstva zdravotnictví, zástupce, kterou pan hlavní hygienik poslal místo sebe, odpověděla následovně. Já jsem epidemiolog, já očkování moc nerozumím, měla jsem tady přednes prezentaci, to jsem udělala, a ministerstvo za nic nemůže, protože nám to připravují odborníci. Takže ve dvou větách vlastně přiznala, že ministerští úředníci nejsou kompetentní k tomu, aby vydávali rozhodnutí ovlivňující zdraví našich dětí, ve kterých máme budoucnost. Jsem rád, že jste vydrželi až do této doby. Já bych vás chtěl poprosit všechny, jak tu stojíte, abyste nastartovali, co už tady demonstrujete, ale nejenom dneska, takzvané aktivní demokratické občanství. Znovu opakuju, majiteli tohoto státu jsme my občané a podle toho bychom se měli chovat. Chceme odpovědnost od politiků, ale mějme odpovědnost i za další vývoj v tomto státě, protože pokud budeme lhostejní a necháme volné pole působnosti věcem, které devastují naši generaci, ve které je budoucnost, padá odpovědnost i na nás. Myslím si, že tento den je klíčový pro další vývoj. Každý možná víte, že jste volili nějakého zastupitele, poslance nebo senátora. Připomeňte těm, v jehož obvodu jste ho zvolili, že vás zajímá jeho rozhodování. Já když jsem se díval na archivní dokumenty poslanecké sněmovny, jak bylo rozhodováno o zákonu o zdravotnických službách, zjistil jsem, že tento zákon prošel jenom díky TOP 09, ODS a 13 poslanců KSČM. Zarazilo mě,
že 68 poslanců ČSSD se zdrželo hlasování. My přece nevolíme zastupitele proto, aby se zdržovali hlasování. My chceme, aby hájili naše zájmy. Děkuji vám za pozornost. A ještě přidám jeden citát, který si myslím je ovšem. Svoboda je přirozená vlastnost lidství. Kdo jiný by ji měl chránit než my? Děkuji vám za pozornost. Já děkuju inženýru Rudolfu Vondřichovi. Já teda také nesmírně děkuji vám, protože jste obdivuhodní z toho, jak tady podporujete celou tu myšlenku ve stoje víceméně. A já bych vás teda ráda ještě jednou vyzvala a požádala vás, protože v médiích zaznělo, že je nás tady kolem stovky, já jak to tak vnímám, nás tady během celého odpoledne bylo mnohem více, ale kolem nepodepsali se všichni ti, kteří se možná podepsat chtěli s podporou tohoto dnešního setkání. Já už jsem tady dneska četla ty body, které se podepisují. Klidně do mikrofonu. Ještě pan Solis by něco doplnil. Ano. Na něj ano, to my doplníme. A vy mi ještě řekněte, paní organizátorka, pro ty nově příchozí vám tady představuji organizátorku celé akce, která tady stále všude někde pobíhá, ale vlastně hrozně málo u mikrofonu, Marta Vondráčková. Marto, jak je to tedy s těmi podpisy? Vy chcete, ano, potlesk si zasloužíte. Marto, jak je to tedy s těmi podpisy a jak to chcete, dokdy to chcete odevzdat? No, momentálně je tam nějak 430 podpisů, s tím, že já bych do půl páté ještě běžela na ministerstvo, hodila bych je na podatelnu, promiňte, protože ve prohlášení už jsme odevzdali jen ty podpisy, takže to necháme na nějakých 450, zbytek samozřejmě dopodepisujeme, ale první bych to chtěla stihnout odevzdat ještě teďka rychle. Takže, tak. Já jsem se teda ještě nepodepsala, tak já se budu muset jít podepsat. A mezi tím teda, já jsem se teď domlouvala s panem Solisem, že bychom si mohli vzájemně i vyměnit i ten post. Ne, že já bych se stala politologem, ale že vy byste se potom v tom meetingu mohl stát moderátorem. Ale my jsme vám ještě vzali předtím slovo, abyste řekl poměrně důležitou věc, co se týče zákona. Děkuji, že mi vracíte tedy to slovo, které jste mě vzala. Já si myslím, že jsem se ho vzdal ve prospěch věci, že to bylo důležité, aby promluvili i jiní, ale jak jsem vám slíbil, dámy a pánové, tak samozřejmě bych se rád vrátil k něčemu, co považuji osobně za velmi důležité. To je totiž, já tady mám důkaz, že celou tuto dobu jednají orgány státní protiprávně, protože porušují mezinárodní právní normu, která, jak víme z ústavy, z článku 10, má prioritu. Je to vyšší právní norma a jedná se právě o tu úmluvu z Ověda, kterou zmínil i můj předřečník. Tak já se vrátím tedy k tomuto bodu. V červenci roku 2001 se Česká republika zavázala ratifikací mezinárodní úmluvy na ochranu lidských práv a důstojnosti lidské bytosti v souvislosti s aplikací biologie a medicíny. To je celé jméno oficiální té úmluvy, zkráceně se jí říká úmluva z Ověda nebo úmluva o etice v biomedicíně. Česká republika se tedy touto ratifikací zavázala k dodržování jasných pravidel, která jsou nicméně u nás systematicky od té doby porušována. Zavázala se k dodržování principů, které jsou u nás systematicky pošlapávány. Tato úmluva z Ověda totiž jasně stanoví, že, cituji, zájmy a blaho lidské bytosti budou nadřazeny zájmům společnosti nebo vědy. Smluvní strany budou chránit důstojnost a svébytnost všech lidských bytostí a každému bez rozdílu zaručí úctu k integritě jeho bytosti a ostatní práva a základní svobody
při aplikace biologie a medicíny. Úmluva pokračuje. Jakýkoliv zákrok v oblasti péče o zdraví je možno provést pouze za podmínky, že k němu dotčená osoba poskytla svobodný a informovaný souhlas. Dotčená osoba může kdykoliv svobodně svůj souhlas odvolat. Toto ustanovení se zabývá souhlasem a potvrzuje na mezinárodní úrovni již uznávané pravidlo, totiž, že nikdo nesmí být nucen podstoupit jakýkoliv zákrok, aniž by k tomu dal souhlas. Člověk musí proto mít možnost svobodně dát nebo odmítnout souhlas s jakýmkoliv zákrokem týkajícím se jeho osoby nebo osoby, za kterou je právně odpovědný, v případě tedy nezletilých dětí. Toto pravidlo jasně vymezuje svébytnost pacienta ve vztahu k profesionálním zdravotnickým pracovníkům a vede k odklonu od paternalistických přístupů, které by mohly přehlížet přání pacienta. Výrazem zákrok se chápe v nejširším smyslu. To znamená, že zahrnuje veškeré výkony prováděné na osobě pacienta ze zdravotních důvodů, včetně preventivní péče, stanovení diagnózy, léčby, rehabilitace a výzkumu. Toto byl citát z výkladu toho ustanovení, z oficiálního výkladu, komentáře k ustanovení té úmluvy z Ověda. Chytristika nejvyššího správního soudu, který učinil výrok k té úmluvě z Ověda na základě žaloby rodičů, kterým nebyl dopřán tedy svobodný souhlas nebo odmítnutí toho souhlasu se zákrokem, v tomto případě s očkováním. Takže tato chytristika nejvyššího správního soudu se odvolává na výjimku, která je stanovena článkem 26 té úmluvy z Ověda. A toto odvolání je ovšem v případě nejvyššího státního soudu, bych řekl, absurdní, účelové a trestuhodné. Já vám totiž vysvětlím, a to je to základní, co vám chci tady tentokrát sdělit, je, že článek 26 té úmluvy jasně říká, cituji, žádná omezení nelze uplatnit na výkon práv a ochranných ustanovení obsažených v této úmluvě, kromě těch, která stanoví zákon. To je strašně důležitá formulace, dámy a pánové, která stanoví zákon. Já vám vysvětlím, proč totiž. Zákon nikde nestanoví ani jedno omezení na výkon práv a ochranných ustanovení obsažených v úmluvě ve vztahu k očkování. A já hovořím o zákonu o ochraně veřejného zdraví, o kterým je řeč, který vlastně ukládá tu očkovací povinnost. Takhle, abych to řekl přesně. Zákon o ochraně veřejného zdraví tuto výjimku velmi korektně aplikuje v paragrafu 71. A to je úplně jiná část než očkování. To je vyšetření na HIV virus. No, abyste rozuměli, že ten samý zákon v jednom bodě, kdy ukládá očkovací povinnost, nerespektuje ty pravidla, které úmluva umožňuje, aby byly aplikovány pro tu výjimku, to znamená, že stát řekne, musíte očkovat a úmluva zde neplatí, zatímco v tom paragrafu 71 to velmi přesně dělá. Já vám to řeknu doslova, jak to je, to krátký a nebudu vás tím nějak nudit, ale myslím si, že to je zajímavý nástroj, který bychom měli použít v boji za naše právo odmítnout očkování, když nechceme. Takže při vyšetřování nákazy vyvolané virem lidského imunodeficitu, jsem přeřekl, to je paragraf 71 zákona 258/2000 sbírky o ochraně veřejného zdraví. Odstavec 2 říká, bez souhlasu fyzické osoby je možné provést test na virus lidského imunodeficitu. Za A.
u těhotných žen, za B u fyzické osoby, která má poruchu vědomí, za C u fyzické osoby, které bylo sděleno obvinění z trestného činu ohrožování pohlavní nemocí, a za D u fyzické osoby, která je nuceně léčena pro pohlavní nemoc. Odstavec C potom pokračuje. V ostatních případech lze vyšetření na virus lidského imunodeficitu provést jen se souhlasem fyzické osoby. Rozumíte mi? A v paragrafu 46, kde je uložena povinnost očkování, nic takového nestojí. To znamená, že výrok Nejvyššího správního soudu je diletantský anebo je záměrně manipulativní, a celou dobu od roku 2001, kdy jsme ratifikovali úmluvu z Ověda o etice v biomedicíně, je nám lháno, že existuje nějaká očkovací povinnost, která je uložena nižší právní normou, než která váže Českou republiku ratifikací k tomu, aby podrobila zákrok, včetně očkování, svobodnému a informovanému souhlasu. To je konkrétní příklad toho, jak zákon stanoví omezení na výkon práv a ochranných ustanovení. Tento detailní příklad má ukázat jedno, totiž, že jsme objektmi obrovské konspirace našeho politického systému, jak soudů, tak moci výkonné, tak i moci zákonodárné. Pokud ale politický systém prorostlý prvky justiční mafie a chamtivé, ničím nespoutané průmyslové lobby hodlá rodičům upírat právo svobodné volby, a pokud hodlá ignorovat naše ústavní právo na život a právo na osobní integritu, které garantem má být paradoxně právě stát, tak jako naše ostatní lidská práva, nevýjímaje zákaz zde zcela flagrantní diskriminace těch rodičů, kteří nechtějí očkovat své děti, tak se brzy můžeme setkat s rostoucím legitimním odporem veřejnosti proti zavádění nové totality v této zemi. V prosinci roku 1992 byla předsednictvem České národní rady vyhlášena Listina základních práv a svobod jako součástí ústavního pořádku České republiky. Článek 23 zavádí institut občanské neposlušnosti takto. Občané mají právo postavit se na odpor proti každému, kdo by odstraňoval demokratický řád lidských práv a základních svobod založený listinou, jestliže činnost ústavních orgánů a účinné použití zákonných prostředků jsou znemožněny. Ano, jsme stále více svědky a zároveň obětmi, dámy a pánové, tohoto neblahého jevu. Naše právo na informovaný souhlas je v oblasti očkování ignorováno a pošlapáváno. Účinné použití zákonných prostředků je znemožněno justiční mafií v žoldu vyššího zájmu, zde rozuměj vyššího všimného ze strany naditých kapes téměř všemocných nadnárodních farmaceutických firem a jejich zájmových skupin typu Gavi Aliance, Billa Gatese. Praktiky totality v této zemi z dopuštění úřadů, soudů a zákonodárců nadále přetrvávají a hrají ve prospěch farmaceutického průmyslu a jeho akcionářů a vděčných klientů. 25 let po pádu železné opony musíme konstatovat, že opona totality nikdy nepadla. Jsme nadále utlačovanými vazaly svévolné a zaprodané vrchnosti. V Německu, v Rakousku a ve Švýcarsku očkovací povinnost neexistuje. Jsme tedy zemí druhé kategorie lidských a občanských svobod? Jak dlouho budou naši politici ignorovat hlasy občanů, volající po svobodné volbě, po lidských právech a po právu na informovaný souhlas? Jak dlouho hodlají ignorovat vyšší právní normy, které byly dříve právoplatně ratifikovány? Jak dlouho budou ještě, dámy a pánové, zkoušet naši trpělivost?
Děkuji pěkně. Já děkuji pořadatelům a předávám slovo závěrečné pořadatelce. Děkuji. Já jenom ještě pro zlehčení, tady mám jednu maminku, tam vám poví svůj příběh, co se týče očkování. Poprosím, Eriko, budeš nám povědět? Tak já vás všichni zdravím. Já jsem, nebo ráda bych tady řekla něco o té důvěře. Jsem maminkou nedonošený holčičky, která se narodila ve 26. týdnu těhotenství jako extrémně nezralá. A díky této vlastně zkušenosti my jsme nuceni navštěvovat mnohem více doktorů, než třeba musí, než prostě musí navštěvovat doktory normálně zdravé donošené děti. Navštěvujeme například neurologii, pediatra, navštěvujeme nemocnici v Motole, různé odborníky i v Podolí. A musím teda říct, že z názoru těch odborníků a odlišnosti těch názorů vlastně na očkování jsem docela zděšená. Když mi dceru dali domů a šli jsme na první prohlídku k pediatrovi, v té době vlastně vážila nějaký 2050 gramů, tak pediatr řekl, musíme ji rozhodně naočkovat, aby jsme ji ochránili. Což se mi teda zdálo divný, takže jsem se informovala ještě dál u jiných odborníků, kteří mi zase řekli, že nedonošené dítě rozhodně se očkovat nesmí. Byla jsem z toho teda docela zmatená a čím dál víc jsem se píděla, tím víc vlastně jsem se dozvěděla, že vlastně ti doktoři sami vlastně neví, co je správný a co ne. A chtěla bych teda jenom říct, jak já jako matka, která, když nejsem odborník, nejsem doktor, nemám žádný vakcinologický ani zdravotnický vzdělání, jak já teda můžu vidět, nebo jak já můžu dověřovat někomu, kdo ani sám neví, co je správný a nemá ty správné informace. Jak může stát nám něco nařizovat, když sám ani není schopen zařídit to, aby my jsme vlastně mohli věřit těm, kteří nám něco nařizujou. Jak můžeme věřit těm, kteří mají zastupovat stát a mají vlastně pečovat o naše děti. Jak můžeme věřit někomu, kdo vlastně koná, nebo kdo má pečovat o naše dítě pod pohrůžkou nějaký pokuty. Ráda bych taky řekla, taky bych zároveň řekla to, nebo ráda bych vyzvala například paní doktorku Cabrnochovou, pana Valentu, pana Primulu, pana Chlípka, omlouvám se, nevím teď z hlavy ty tituly, aby šli a předtím, než budou něco nařizovat a předtím, než si budou za něčím stát a někomu něco organizovat a nařizovat, tak aby šli a v úrovni ke své váze si napíchali tolik vakcín, kolik nařizují, aby my jsme napíchali do našich dětí. Aby si tady stoupli a pokud se mají očkovat novorozenci s váhou 5 kilo, když budeme počítat, že například taková paní doktorka Cabrnochová váží 50 kilo, ať sem přijde a napíchá si 10x hexavakcínu. Ať sem přijde a napíchá si 10x MMR. A potom, ať přijdou a teprve pak nám něco nařizujou. Zároveň bych ještě k panu ministrovi zdravotnictví ráda řekla, že ať není uražený nebo dotčený, že tady začaly panovat emoce, protože tady je většina lidí, rodičů, různých prostě příbuzných, kteří mají v rodinách děti poškozených, neříkám schválně postižený, protože to nejsou postižené děti, to jsou poškozené děti očkováním. Já bych jenom prostě ráda řekla, že ty rodiče tady jsou a on se nemůže divit, pokud sem přijde se svým arrogantním přístupem, že ty emoce začínají pracovat. A já sama můžu říct, že moje dcera bojovala o život. Byla několikrát resuscitovaná. A stejně si nedokážu představit. Já si nedokážu představit, co musí prožívat rodina chudurových. Tak bych ráda poprosila pana ministra,
aby neříkal, že si dokáže představit, co oni prožívají, protože já jsem měla strach o život svojí dcery a nedokážu si představit, co oni prožívají. Tady je vidět, že všichni to bereme velmi vážně, tu situaci ve věci očkování. A já bych poprosila tady Antonína Marka, to je člověk, zároveň můj partner, s kterým jsme to všechno spunktovali dneska. Tak on vám poví pár slov. A pak bych ještě poprosila tamhle Sylvii Pelant-Janatovou, mnozí možná znáte z internetu. To byla tahoun celé akce, co se týče netových diskuzí, komentářů, takže tím bych jí poděkovala. A potom bych vyzvala každého, kdo by chtěl něco k tomuto tématu říct ze života, popřípadě svůj příběh, tak klidně může. A budeme pomalu končit, protože nevím, kolik máme hodin. 5 hodin, máme ještě hodinu. Takže zatím děkuji, tady Antonín Marek. Dobrý den, jmenuji se Antonín Marek. Nevím, jestli už jste tu byli na začátku, jestli si pamatujete, že jsem slíbil, že pronesu krátký komentář. Nicméně, abych se vrátil k dnešní demonstraci. Demonstrace vznikla spontánně a přispělo k tomu zvláště druhé rozhodnutí Ústavního soudu, které je především exemplárním a zákeřným trestem pro rodiče. Tato demonstrace proti novele zákona 258/2000 sbírky o ochraně veřejného zdraví, která posiluje již bez toho ostudné sankce vůči rodičům, lékařům a provozovatelům dětských skupin, vznikla jako spontánní akce rodičů na znepokojivá rozhodnutí Ústavního soudu. Ten v přímém rozporu s úmluvou o ochraně lidských práv a základních svobod, rozhodnutími Evropského soudu pro lidská práva a dokonce v přímém rozporu s vlastními předchozími rozhodnutími ponechal základní práva nás a našich dětí zcela v moci ministerských úředníků a jejich vyhlášek. Obsah vyhlášek totiž nelze veřejně kontrolovat tak, jako obsah řádných zákonů. Ústavní soud vědomě a úmyslně svěřil obsah našich základních práv do rukou úzkých a svévolně jednajících mocenských a lobbystických skupin, které postrádají důvěryhodnost a bohužel také jakoukoliv účinnou veřejnou kontrolu. Ústavní soud hanebně rezignoval na svou povinnost zaručit nám všem, že naše základní práva budou omezována jen v případech skutečně nezbytných. Veřejní manipulátoři, mezi které se bohužel ostudně přidali i významní představitelé stavů lékařských, podstrčili ústavnímu soudu jen prázdná a fádní vyjádření. Argumenty, které dávají částečně smysl u 3, možná u 4 infekčních nemocí, bylo obhájeno všech 9 povinných očkování v České republice. Proč selhal ústavní soud a na rozdíl od naprosté většiny demokratických států Evropy obětoval naše děti a naše základní práva zájmům farmaceutického průmyslu a lékařské lobby, to nikdo neví oficiálně. Je pouze částečnou pravdou, že sankce, které obsahuje návrh novely, tu už byly. Novela zákona skrytě přináší jejich velmi snadnou vynutitelnost a podporuje jejich spolehlivé udělování v praxi ve vysoké výši. Rozšiřuje poté represe zcela nevinných dětí na jejich možnostech účastnit se aktivit v dětských kolektivech a skupinách. Dosud nikdo nikdy a nikomu nevysvětlil, proč nesmí do mateřské školky nebo na dětský tábor dítě, které nebylo očkováno proti tetanu, který se z člověka na člověka vůbec nepřenáší. Naše ministerstvo zdravotnictví a ústavní soud však i tohle označují za nezbytné. Považují totiž za nezbytné srazit svobodné a přemýšlející lidi na kolena a zatlačit jim hlavu do bláta tak, aby měli především strach i v této zemi zvednout.
ten, kdo svou činností a svými kvalitami nezískal ve společnosti vůbec žádnou úctu a nemá žádnou přirozenou autoritu a respekt, ten musí prosazovat svou vůli jedně strachem a terorem. Právě to novela zákona o ochraně veřejného zdraví doslova a do písmene naplňuje. Jsme přesvědčeni, že celý ostudný návrh novely je pouze stupňováním ochrany současných protěžovaných polivalentních vakcín na našem trhu a ochranou komerčních zájmů jejich výrobců, dovozců, distributorů a očkovacích center. Tímto žádáme, aby v České republice bylo jedno každé z povinných očkování nejprve řádně odůvodněné a veřejně obhájené proti kritice, která bude umožněna všem angažovaným organizacím. Žádáme, aby jedno každé povinné očkování bylo případně nařízeno pouze a výhradně zákonem. Současně žádáme individuální přístup k očkování, který zohledňuje zdravotní stav dítěte i aktuální vědecké poznatky i nejistotu v některých otázkách. Žádáme svobodnou volbu rodičů požadovat individuální očkovací plán bez jakýchkoliv podmínek. Přestože stát má založenou odpovědnost za škodu způsobenou povinným očkováním, kterou lze již dnes vymáhat soudní cestou, žádáme přijetí zákonů, které toto odškodnění přehledně upraví, zjednoduší a všeobecně zpřístupní po vzoru většiny vyspělých demokratických zemí. Jsme stejně schopní a odpovědní rodiče jako v Rakousku, Německu, Holandsku, Irsku, na Islandu, ve Finsku, v Dánsku, ve Španělsku, v Norsku, v Lucembursku, v Portugalsku, ve Švédsku, Velké Británii a Kanadě, kde je očkování dobrovolné. Umíme si stejnou situaci ve vztahu k potřebám našich dětí přebrat stejně. Nenecháme ze sebe dělat neschopná a nespolupracující individua pouze proto, že to potřebují různá individua k tomu, aby nám poroučeli, nařizovali a diktovali, namísto toho, aby nám poskytovali korektní informace. Tam, kde mají právo se dobrovolně rozhodnout občané většiny vyspělých zemí Evropy, chceme mít právo se dobrovolně rozhodovat také. Nerozumíme tomu, proč jsme za tohle veřejně označováni za nějaké odpůrce, odmítače, biomatky nebo rovnou za hlupáky. Zásadně odmítáme, aby neúplně očkované děti byly prakticky bezdůvodně vylučovány ze školek a z dětských kolektivů či skupin. Tohle nedělají svým dětem dokonce ani v Polsku, na Slovensku nebo v Lotyšsku, kde mají dokonce více povinných očkování než u nás. Zásadně odmítáme, aby novela a její sankce učinili z lékařů sluhy očkovací diktatury. Lékař má být rádcem a přítelem pacienta a osobou, které tento může plně důvěřovat. Pokud se z lékařů pod tlakem stanou jen vakcinační honáci a všichni to o nich budeme vědět, dojde jen k dalšímu úpadku medicíny v České republice. Ten bude určitě záhy zachraňován zase jen dalším terorem a dalšími represemi. Zásadně odmítáme politická rozhodnutí ústavního soudu, která ve svém obsahu nemají obdoby ve vyspělých zemích. A žádný ekvivalent ani v odborné literatuře. Jeden z nejdůležitějších hlídačů našich zpráv proti mocenské zvůli a své voli se nám bohužel jeví její přímou a významnou součástí. Tato demonstrace je projevem našeho nesouhlasu s represivním, arrogantním přístupem státu i odborné lékařské veřejnosti ve vztahu k očkování. Tato demonstrace je projevem našeho nesouhlasu s novelou zákona o ochraně veřejného zdraví a se zločinným trestáním nevinných dětí za rozhodnutí jejich rodičů. Tato demonstrace je projevem našeho nesouhlasu s nastavením a fungováním systému povinného očkování v České republice. Tato demonstrace je také vyjádřením naší touhy po svobodě a po vlastní odpovědnosti, kterou mají občané většiny evropských zemí, ale která nám je upřena. Údajně v našem vlastním zájmu.
Pod vlajkou všeobecného dobra se ostatně historicky vždy nejvíce a nejlépe páchalo zlo. Naše demonstrace mimo jiné podporuje pozměňovací návrh novely zákona 258/2000 sbírky pana magistra Jana Farského a paní magistryni Niny Novákové a Ligy lidských práv. Doufáme, že to bude počátek změny v legislativě České republice k lepšímu. Děkuji vám za pozornost, děkuji všem, kteří jste přicestovali, mnozí i z veliké dálky, a doufám, že vše se změní k lepšímu. Naschledanou. Ještě bych poprosil naši novou kolegyňku, že vám řekne také pár slov. Já vás všechny zdravím. Já mám za úkol přečíst odlišné stanovisko soudkyně Ústavního soudu od Kateřiny Šimáčkové. Takže je to zhrnutí, 30. bod. Současnou českou právní úpravu povinného očkování shledávám v rozporu se základním právem na nedotknutelnost osoby, neboť rozsah povinného očkování je zcela ponechán na vůli Ministerstva zdravotnictví a není stanoven zákonem, jak vyžaduje listina. Zároveň v současné době právní úprava ani nesplňuje požadavek přiměřenosti zásahu do základního práva, neboť sledovaného cíle ochrany veřejného zdraví by šlo dosáhnout ve stejné míře šetrnějšími prostředky, při kterých by výběr vakcíny a dávkování byl ponechán na samotných rodičích po konzultaci s lékaři. Současná právní úprava neobsahuje objektivní odpovědnost státu za škodu na zdraví jedince, který se podrobil povinnému očkování. A nakonec výčet nemocí, proti kterým je povinné očkování stanoveno, je nadměrný, neboť u všech není tato povinnost dostatečně odůvodněna ochranou veřejného zdraví. Bod 31. Bohužel v této věci většina Ústavního soudu spíše hodnotila kvalitu zdravotnické péče v České republice, či soudila rodiče, kteří svou kritikou stávající očkovací povinnosti v České republice mohou vystavit riziku své či cizí děti, což však není úkol strážce ústavnosti. Ústavní soud tak podle mého názoru nedostal své povinnosti bez předsudku a z pohledu své odbornosti posoudit ústavní konformitu napadené právní úpravy jako ve všech ostatních případech. V Brně dne 27.1.2015 Kateřina Šimáčková. A já ještě, když jsou teda tady, tak bych strašně ráda poděkovala Martě a Antonínovi za tady tohle krásné odpoledne a hlavně vám všem, co jste nás přišli podpořit, protože to bylo docela hodně těžké zorganizovat tady tento meeting a demonstraci. A ráda bych vám popřála šťastný návrat domů.